Čau, Pogi. Ahoj. To jenom si tak projíždím tutoriály a bylo by fajn asi se naučit zase něco nového a vypnout mozek, tak jsem si řekl, že budu pokračovat v tomhle. Není to tak špatný, no. Už jsem předtím dělal jednu lekci. Karkarov se jmenuje Irola. Ježišimarja, to je název. Ježišmarja. Jo. Predrag Běloc. Igor Karkarov. To je všechno? Žádný... Já jsem klikal na to, aby to zmizelo a ono to nezmizelo. Já jsem ho na chvilku zapnul a pak budu zase chvilku držet klapačku. Já jsem doufal, že tam bude víc herců. A co třeba Pán prstenů? To bys asi věděla, kdyby tam hráli Češi nějaký, ne? No jasně, jasně. O, ale můžeme jenom tak pro srandu ještě. Hovno. Cože? Ano, v Harry Potterovi hráli nějací čeští herci. Konkrétně se jedná o Petra Svojtku, který stvárnil postavu Quirrella, a Jiřího Krytináře, který hrál Barta Kroče mladšího. Oba herci se objevili ve filmu Harry Potter a Kámen mudrců. Petr Svojtka. Harry Potter. Vteřinku. Teď záleží, jestli má v tomhle fakt pravdu, on se jako může i plíst, ale... Quirrell. Ježišmarja, nevím, jak se to píše. Harry Potter actor. Ian Hart. Srouche, jo? Postavu hraje Roger Lord Peck, jo. Jo. Je takhle, no jasně. Ne, to je... junior. A on tam psal juniora? Mladšího, jasně, no. Je, no, jasně, no, to je tvůj oblíbenec, to bys věděla, kdyby byl Čech, že? Ale jako bere to hodně rychle zpátky. Tak hráli v Harry Potterovi hovno, ježišmarja, v Pánu prstenů nějací čeští herci. Také česká herečka Veronika Žilková, která hrála jednu z hobitek jménem Rosie Cotton. Rosie, co? Do prčic, tyhle ty kraviny.
To je to je kdo? Postavu... Ježišmarja, ty jsi úplně strašný dezinformátor, ty vole. Že jsi byl obsahem na český... Nikoli postavu, ta byla stvárněna americkou herskou Sarah Connor. Česká herka byla v roli jedné z elfů. Najednou to bere jako elfa. Ty vole. Jménem Estelven. Estelven. Ono, co mu lidi napoví, nebo co mu lidi nakecaj, no, pán prstenu. To je tato? Nevím teď. Kde to seš, vole? Arveniny služky jménem Estelven. Ty vole. Je pravda, že tyhle ty informace jsou těžké jako na dohledání, jestli fakt tam někdo jako takový hrál, jo. Ale... Veronika Žilková. To není hobby, to je ta elfka nějaká, prej. Ale já hlavně tady nikde ani pan nebo Lord of Rings. Profile image for Estelven, ne? Spíš. Ne, Estelven, vole. Kde se žva? Schválně, pán prst... Vole. A možná seriálovej? Je to... Tak se ho zase zeptáme. Prý Estelven tam žádná není. Prý mám pozdravovat, mimochodem. Já nevím, vole, který... Není? Ty vole, to je smutný, normálně my jsme... To je nějaký velký film. Rychle. Kde hrál Čech? Ty vole, Roden. Hellboy. Zkusíme. Avatar. Avengers, Titanic. Kdeže? Hellboy vyhrál, jo? Ten, jak se tomu říká? Ten, co umřel na začátku hned, ne? Ten. Počkej, kdo? Jo, Roden, no tak to musíš vědět, no. To musíš vědět. Top 10 films nebo, ježišmarja. Nejlepších 10 filmů, kde hrá... Blade, jo? Aha. Kde hráli Češi. Kde hráli čeští obecná škola, ale já chci nějaký zahraniční. Kolia, to je taky český, no jasně, svěrák. Nejlepších 10 zahraničních filmů. Up and Down. No, to je no. Za význam. Amadeus, absolutně nevím. Režie Miloš Forman, to není ani zahraniční, ne? Blade 2, dobře to je. Mission Impossible? Pavel Krýs. People of... Roden je takhle to, jo. Hellboy, měl zpravdu, nějaký tam je. Jo, teď jo, dobrý.
velmi prý perfektně anglicky, takže prostě padnou do... A kde to vzal, že umí perfektně anglicky? Ale anglicky se učí. From Hell, to je taky nějaký ten, asi nějaký katastrofický, ne? A schválně, jo, jenom Jan Tříska, zajímavý. Jen tak ze srandy zkusím ho trošku mystifikovat. Jsi si jistý, že Karel Roden hraje v Blade 2? Ty vole. Že by nebyl tak chytrý, jak jsem si myslel. Hraje v Bladeovi 2, že jo? Herci. Kde je? Dobrčit, tyva, to jsou ty klávesové zkratky, tyjo. No, dobrý, no. Ježišmarja. Nestojí si zatím, nestojí si zatím. Ajajajajaj. No, na... Ano. On tam hraje i ten, jo. Daryl z Walking Dead. A kde je v Bladeově? Jo? Tak jdem na to. Zajímavý, jak to tam píše to IDčko. A to asi, aby se to dobře posílalo případně. Nic. Se skočím na záchod a asi začnu. Budu pokračovat.
No, děláš, že ignoruješ? Kapsičky. Jsem tě mystifikoval, co? Jsi to zasloužil. Kdo tady dělal večer bordel, co? Kdo tady vytahával pytlíky? Co, Čárličku? No? Ty. Ty, vole. Víš. Já chvilku jdu si hrát zase s tímhle. A uvidíme, co z toho zítra. Our prototype has a lot of great functionality, but it's still missing a few critical features. First of all, the user has to press a key to spawn animals. That makes no sense. The animals should spawn automatically every couple of seconds. Also, when the food collides with an animal, it flies through it like a magical laser beam. That's no good either. When the food hits an animal, they should both be removed from the scene. So by the end of this lesson, animals will spawn automatically every couple of seconds, and when the food collides with an animal, both objects will disappear. To make animals spawn automatically, we'll need to create a brand new method called spawnRandomAnimal and put our instantiate call in it. You may not realize it, but this is a very exciting moment because this is the first time we'll be writing a new method. We've overridden methods like update and start, we've called methods like translate and instantiate, but we've never actually written one before. It's a big day. Mark it in your calendars. So to make all that happen, I'll see you in Unity. Alright, so our project is looking really good right now, so we can actually create a whole bunch of different animals by pressing S. But if we want our game to spawn all of these animals automatically, we're going to actually have to write our very first custom function. Now, in our spawn manager class, we're going to write our own function, very similar to the functions that you already see here, start and update. Now, start and update are actually functions that come from the monoBehavior class. Up until now, we've never actually written our own functions to be able to do things that we need them to do. So, we're going to do that now. What we're going to do is we're going to type in void. Now, void tells the computer that this function or method does not return anything. So it just does what we tell it to do inside of this block of code, very similar to what the update function is doing in this block of code. So it's just going to do something that we need it to do. Now, when we're creating our own custom functions, we should name it in a way that it tells us the task that it's doing. So in this case, we're actually going to create a custom function that tells us to spawn a random animal. And then to close it off, very similar to our update or start functions, we'll just use parentheses. And then if we press enter and use the curly braces, now we can add whatever blocks of code that we need inside of this spawn random animal function that we've created. In fact, we've already written code that will allow us to spawn a random animal. You can see inside of our if statement that we already wrote all of the code that we need to spawn a random animal. So, what we can actually do is just take out this entire 4 lines of code and just put it into our spawn random animal method. So if we highlight all of those lines, and then we control or command X to cut it, and then in our spawn random animal function, we can just paste that in there. And now, every time we call the spawn random animal function,
it will automatically go through these 3 lines of code to be able to create a new animal at the end of it. If we go into our if statement, we can now just type in spawn random animal. And now every time we press S, our update function will call spawn random animal. Spawn random animal will then go through this line of code to create a random animal index. And then it will get a random position to place that animal at. And then it will call the instantiate method to be able to actually create that animal. By creating your own custom functions and methods, it makes your code a lot easier to read and manage. By making sure that certain tasks that you need only for a specific purpose are kept inside of one specific method, and then you can just reuse that method over and over whenever we want to spawn an animal for any use later. So just to make sure that our spawn random animal method works, what we're going to do is we're going to go into our game, and you can see that we're playing, and when we press S, there you go. So it's doing exactly what we did before, which is nice, but now our code looks a lot cleaner. So now what you're going to do is you're going to create your own void spawn random animal function, and then you're going to take the entire block of code that was inside of our if statement in our update function, paste it inside of our spawn random animal function, and then just call spawn random animal inside of our if statement in our update function. Now it's your turn. To bude asi spawn manažeru. Co, objeví se ten správný Visual Studio? Nevypadá to. Nevermind. Ježišmarja, jak to nazval? Spawn manager, spawn. Run. Já nevím psát, ne? Ups. Takže to bude v podstatě úplně to samé jako předtím. Jen s tím rozdílem, že to je líp managenutý, ok. Great, so we've added our new custom function to our spawn manager. So when I play the game, when I'm pressing S, the animals still spawn randomly, which is great. Now, what we need to be able to do is spawn the animals on a timer, so that way we don't have to press S anymore. Now, we're going to use a new method this time called invoke repeating, and we'll actually put it inside of our start method. And so, what invoke repeating does is it will actually take a method that we want to call, and at a certain time, we'll start to call that method, and then we'll constantly repeat it over time. Ok, teď jsem se trošku zamyslel, takže znova. Když na to tak koukám, bylo by zajímavé udělat nějaký simulátor pro psaní všema 10, kdy právě by to bylo na této mechanice, že krmíš zvířata buď písmenkama nebo jídlem a máš třeba Ačko Apple, tak a teď by tam běželo něco, co žere jabka,
tak bys musela zmáčknout to Ačko, že jo. A Já jsem ti dokazovala ty kaličky, co jsem A- dělala těma dětma. jaký kalíšky? Bylo těch tančků, No. měl si obrázky, měl jako No. kaličky různý postavení, co na sobě, vedle sebe. Hmm. Já než jsem se přešel do toho barvu, co to je za barvu? Tam jsem se asi, to jsem asi neviděl. Ono možná v tom druhém dni to tam už nebylo, ta hra. To byla fakt boží, to mě dostávalo. On a timer, so that way we don't have to press S anymore. Now, we're going to use a new method this time. Ne, prostě vymyslet nějakou hru, ve které by vlastně bylo v podstatě nějaká zábava, nějaký challenge, a lidi by se třeba ještě během toho učili psát všema 10. Samozřejmě není to zase takový tak jednoduchý, ale prostě mohlo by to být. Nic takového jsem ještě neviděl za celou dobu. Called invoke repeating, and we'll actually put it inside of Nebo ne vyloženě krmení zvířátek, ale něco takového. our start method. Nenašla? And so, what invoke repeating does is it will actually take a method that we want to call, and at a certain time, we'll start to call that method, and then we'll constantly repeat it over time, depending on whatever rate we want. To jsou oni, jo? Speed up cups. Jo, ty jsi to musela podle barev a podle toho, jaký jsou typy asi, ne? A jako naše společnost se jako bylo to fakt To černá, žlutá, červená, modrá, bum. A oni to berou spíš vizuálně. Ty si třeba řekneš jako, teď přijde černej, teď přijde tohle. A oni to brali prostě vizuálně. Hezký to je. a já nejsem se řekla, co to zapadne. Nesmíš si říkat, co máš, co to je za barvou, musíš prostě jenom koukat a v podstatě jenom porovnávat. Nevím, no. A jo, jako, vypadá to pěkně, no. Mě teda víc bavily teda ty speed cups jiný, asi. Nevím, jak se jmenovaly. Fast cup, nevím. Ale, no. Want to use. So in our case, we can actually just use strings. So we'll call the string, and it'll just be the name of the method we're using. To jsem si So myslel, spawn akorát jsem random nečekal, animal. že tam budeme spát string. Jo. Docela čumem. Now we need to give it Oh. a time to start at, so we'll just say 2 for now. And then we actually need the time that it will repeat every single time. So we'll just say 1.5 seconds that it'll repeat. So the way that we read Floatový. this method Okay. is that we'll repeatedly call our spawn random animal method starting at 2 seconds, and then we'll call it again every 1.5 seconds. In fact, now that we have this, we can actually just get rid of this input that we have by pressing S to spawn a random animal. Now, if we save and we go back into Unity, when we play our game, let's hope that this works. There you go. You can see that we have started spawning animals, and every 1.5 seconds we're going to have a different random animal spawning, which is perfect. That's exactly what we wanted to happen. So we'll stop playing for now. Now, one thing that I do want to show really quick is in invoke repeating, if we type spawn random animal and say we accidentally used a lowercase letter, like our lowercase s, and then we save this, and then in Unity, if we tried to do that again, Myslím, že to asi nebude fungovat. so you can see at the bottom, Unity is actually saying that it's trying to invoke a method that can't be called, because actually that method doesn't exist. So it's always important to make sure that you properly capitalize things whenever you're typing. So now what you're going to do is you're going to use this fancy new method called invoke repeating, and we're going to use that to call our spawn random animal method. Make sure it's a string, so you use those double quotes. So back in our spawn manager script, we're going to just fix the S on spawn random animal.
and we don't like having just these numbers in our code, so we're going to turn these into variables too, in case we want to change the numbers at some point. So we'll call this private float start delay. That way we know how long to wait until we start spawning animals. And I think 2 is a good number for now. So we'll make another private float, since we know this has decimals. And this will be the interval that our animals spawn, so spawn interval. And I think 1.5 was fine, so we'll keep that for now. And then we'll change the 2 to start delay. And then the 1.5f to spawn interval. And then make sure that you close those statements. So what you're going to do is you're going to create 2 new variables for our start delay and our spawn interval. And then you're going to use this fancy new method called invoke repeating to call our spawn random animal method with our start delay and our spawn interval. And then you're going to remove all of the spawn code that we had in our update method, since we'll just be using invoke repeating. Now it's your turn. Jako vypadá to hezky, ale radši bych teda se naučil nějaký svůj vlastní repeating systém. A asi to taky přijde. To je jako jediný ten highlight, který tady mám, jo, je závorky. To je celkem smutný. Whatever. To. Ježišmarja, nepamatuju si, jak to nazval. Jo, dobře. To bylo start delay, byla 2, 1,5. Tak tady to v podstatě už můžu smazat, klidně bych to smazal celý, já nechám to být. Tak. A živě, naloudni to, ano. Teď už by se to mělo spawnovat automaticky po 2 sekundách, je to tam. Good. Co dál? Collider and trigger components. To je taky důležitá věc. Okay, so we have it so that our spawn manager is spawning all of these animals in random locations. See them as they run down the screen. Now the problem is that we can't feed any of these animals any of this food that we're throwing. What we need to do is we actually need to have them detect collisions whenever this piece of food runs into these animals. And we're going to use something that should be a little bit familiar called colliders. So what we're going to do first is we're actually going to double click on one of our animals. And so now you actually see that we're in our prefab preview mode. So we can actually just see our prefab instead of seeing our actual scene. And this is where we can actually make changes. So if we made a change to this prefab and say we had 50 of these dough already on screen, it would automatically apply all of those updates instead of us having to go to the overrides and then apply all in the top right. So what we're going to do is with our animal prefab, we're going to go to add component. And we're going to type in collider. Samozřejmě. Asi tam dá box. Now you can see we have all of these different collider options. In our case, a box collider is probably good enough for what we need.
just be careful, especially to not select Box Collider 2D. That's specifically for 2D games, and even though this is top-down, we still have 3D objects, so we should be using a normal Box Collider. Now, the cool thing about using our prefabs preview mode is that we can actually autosave whenever we change things. So we added this collider, and it automatically Collider je saved fakt velký, our prefab, so ten that's cool. box, takže ho asi bude zmenšovat. So we're going to use these perspective views to just get a better angle on our dough over here. So let's give it a side view. Just line this up really quick. Now we can edit our box collider in one of two ways. We can go and change the values of our size here, either by grabbing the number or just changing the number itself. Or we can use this edit collider button, which is super useful. So that we have this side view, we can get like a general estimate of how large we want this thing to be. So you see these dots on the box now, so we can actually just click and drag these dots. We can get like a pretty good estimation. And then we'll bring the top down a little bit, and then scroll this out a bit more. Do that. And let's do like a back view just to see about there and about there. And so if we fly around our dough, you can see it's pretty close, honestly. It's good enough. It's good as it's going to be. So now that's already been saved. One thing that we want to do, uncheck the Edit Collider button and make sure you click Is Trigger, because this collider will actually be a trigger for when our piece of food hits one of the animals. Another thing to make sure is maybe you accidentally click on the dough as you're editing. All you have to do is go back to the very top animal at the top of the hierarchy, and it will highlight your animal, and you can see that your box collider is already applied there. So we've added this collider, we can autosave, and we can go back. And now if we actually look at our dough now, we change the preview of the prefab, but it already has a box collider. A quicker thing that I like to do, just to make things faster and I don't have to click into prefabs all the time, is as I'm setting up all of these different characters and objects, I just leave them on the screen, and so I can actually edit our collider here if I wanted to. Add a box collider, edit the collider any way that I want to make it smaller, and then I'll override it so that I don't have to keep going in and out, and then it'll just apply it to all the prefabs. And then when I'm done editing all of those different assets, then I can just remove them from the scene, and since they're auto respawning, it makes it really easy. So I'm gonna edit all of these animals really quickly, and then we'll go back in. Cool, so I'm down to my moose now. I've already set up the collider to be properly sized. Just make sure to click Is Trigger, and then afterwards, since this is an object on our scene, we're just going to override it so all of the moose prefabs get that collider. So with all of our box colliders applied, and we've applied the triggers to all of them, the reason why we added triggers is to be able to detect when another object collides with this box. So for example, with our food, when the food enters this box collider, the box collider will know that something has entered this space, and then we can actually, using code, have our animals be removed from our game when that happens. The last thing that we're going to do is we're going to go into our pizza. And in this case, I'll actually just go directly into the prefab. And we're going to go and add a box collider in here. Perfect. And then this will be a trigger as well, so that when it collides with something, it knows, and it'll be deleted. And then one thing that we do have to do is colliders actually require a rigid body to be able to detect a collision in our physics. So if we type in rigid body, and we're going to go and add a box collider in here. Perfect. And then this will be a trigger as well, so that when it collides with something, it knows, and it'll be deleted. And then one thing that we do have to do is colliders actually require a rigid body to be able to detect a collision in our physics. So if we type in rigid body, and we'll apply a normal rigid body, not a 2D rigid body.
And since we want our piece of food to fly through the air, we're just going to turn off gravity so it doesn't fall through the ground. So now using physics, we'll be able to detect, because of this rigid body, whenever this piece of food enters one of the colliders of one of our animals, and then we'll be able to delete the animal because something entered its collider, as well as we'll be able to delete the piece of food because something also entered its collider. So now what you're going to do is you're going to go onto your different pieces of food and animals, and in their prefabs, go in, make sure to add a box collider on each of them and check the is trigger box on all of them. And then for our piece of food, just make sure that you apply a rigid body to it and make sure to uncheck that it's using gravity so that it does not use gravity. Now it's your turn. Kde je ten box collider, ty vole? To je jako tady to prťavý, jo? To snad ani ne.
OK. Ono by možná šlo udělat, ne možná, asi určitě by šlo u těch zvířat, kdyby to nebylo 2D jako ze zhora. By šly ty hitboxy udělat mnohem líp. Viděl jsem tam nějaký, to byl Collider, byly tady různý Edge Collider, a to je 2D teda. Byly tady někde. To je zajímavý a myslím si, že by nebylo tak těžký udělat do jedné postavy víc Colliderů. Nakombinovat to a spojit to do ní, jakoby. Tak počkej, to bylo asi všechno, co po mně chtěl. Co dál? Alright, so on all of our animals we have added... Ono máš dvě možnosti, buď začneš Unity, anebo Unreal Engine. Unity je hodně dobrý pro začátečníky, kteří se prostě chtějí naučit ty mechaniky a podobně, jak to vypadá, jak to funguje. A Unreal Engine tam už prostě budeš dělat v podstatě co chceš, ale musíš mít nějaký znalosti, jo. Takže tohle je spíš pro nás. Each of these box colliders that have triggers on them. We've done the same thing with the piece of food, as well as added a rigid body to it. Now we're going to create a new script so that we can destroy any of these objects whenever they collide using code. So we're going to go down to our projects window, in our scripts folder, create a new script. And we'll just call this detect collisions. Now we're going to add the detect collisions script to all of our animals and our food. And then just make sure to apply those scripts if you didn't do it on your prefabs. So now that we have all of our detect collision scripts attached to all of our different objects, we're going to open up the script by double clicking. Now in our script, what we're actually going to do is instead of using start or update, we're going to go underneath start and update. And we're going to type in void. But instead of creating our own function, we're actually going to override a function that already exists in the monoBehavior class. So we know that start and update are both functions from that class, and we can actually use functions from that class to be able to do things that we wanted to do. So if we type in capital O, N for on, Collide, capital T, Huh? R, I. So you can see here that my autocomplete tells me to use on trigger enter. So I'm just going to press enter on that. And so it'll automatically fill my on trigger enter method. You can see when it auto-completed that it already made this method private so that it's only available within this class. And then it also automatically gave us a parameter that we have to fill in whenever it happens. Now, because of the way that this method is set up, it actually is already pulling all of that information in from monoBehavior. So what happens is, in Unity, whenever one of the colliders collides with one another, it'll actually know from this script that they've collided and it should do something. So in onTriggerEnter, we're going to type in destroy. And we're going to destroy this game object. Something we're very familiar with now. So if we save and then we test. So if we watch this food and this fox over here, you can see that the fox immediately eats the food, which is great. Now in our IDE, when our food collided with the animal, it destroyed itself. And in fact, it also knows that it collided with that other animal. So in fact, we can destroy other, which in this case will be the animal that it collides with. And then we'll destroy that game object. So now when we test again, when we're in Unity and we play our game, when the food and the animal collide, they're both removed from the game as well. And then we can actually see if these collisions work. Yep, there you go. So it works on the dough. And one more.
Cool. So now what you're going to do is you're going to create your own detect collision script, and then you're going to apply that script onto each of the animal prefabs, and then you just want to make sure that they're all attached, and make sure you also add it to the food as well. And then in your detect collision script, you're going to create your own overridden function called onTriggerEnter, which actually comes from the MonoBehavior class. And then in that method, you're going to call the destroy methods to destroy the game object and then destroy the other game object. So that way, when both of these things collide, Dobrý, they're both... takže jednoduše game object je teda ten, na který je, nebo kterýho se to týká zrovna. Other both removed from the game. Now it's your turn. Asi už je to předdefinovaný v té funkci. No nic. Tak jo. Hovno, tady jsem. Jestli teda udělám něco novýho, nějaký ten C# script, nevím jak to nazval opět. Detect collisions. OK, myslím, že mi to právě... ne. Smažu, ať to nedělá bordel. Tak, otevřem. A teď už si teda nepamatuju, jak se to přesně jmenovalo. Bylo to asi on trigger? Jo, je to tady něco. Collider. Jožkoj oči. Mně se tak strašně nelíbí takhle umístěný ty závorky. To je takový humus. Destroy game object. Destroy other game object. Ten highlight je fakt ošklivý, bych řekl. Tak, samozřejmě musím to teda... Co to je? Já tam mám ještě rozkliklej, dobrý. Seš. Okram. Teď to musím přiřadit k těm prefabům. Ok, já si tohleto přehodím sem. Když to mám hezky u sebe. Tak. To je ten problém trošku, no. Já toho budu muset udělat přes ty, co jsou už tady. A pak jednotlivý overrides apply all. OK. Nyní? Nevím, má tam ještě nějaký kroky, asi ne. To pojď ty malá potvoro. Zdi vole. Vole. No, jsou fakt rychlí ty potvory, no, ale dobrý. Je tam ten detect. Já teď nevím, tyjo, doplnilo mi to do toho skriptu ten privit, nedoplnilo mi to. Nechalo to normálně takhle. Zajímavý. Snad to nevadí. Game over message. Tak... Alright, cool. So we have all of the collision set up in our game, which is awesome. We have this little bounding box problem, but we'll fix that later.
Can't actually feed any of those animals. And the doe, and we got one of the animals, and this fox. Cool. So we have the collision set up properly. Now, one of the problems that we have outside of that invisible wall is that we can't actually end our game if any of the animals get past the player. So we're going to add a small thing to fix that just to show us that the game is over. So one thing that we're going to do for cleanup, since we know that the spawn manager can spawn all these animals now, the player can spawn their own food, and all of the collisions are set up, we can actually just remove all of these different food and animals that we're using just as placeholders while we edited them. So we'll select all of them, right click, and just delete. So in order to tell us that the game is over, we're actually going to go into our destroy out of bounds script. So in our destroy out of bounds script, you can see that we have a destroy object whenever the piece of food goes past the top. And in our else if, we actually have a really nice place where, since the animals get past the player, that's a good place where we can end the game. So the way that we're going to tell ourselves that we can end the game is by using something called debug.log. And in debug.log, we can actually just put in a string. So we'll just type in game over. And if we save that, so what debug.log will do is actually in Unity, it will tell us at the bottom where it logs all of the different errors or warnings in Unity. Whenever an animal gets past us on the screen and they get destroyed, it'll tell us game over. So if we just wait for an animal to go by, there goes that moose, and in the bottom left you can see it pops up game over. So debug.log is a really great way to be able to tell yourself something whenever you want something to happen in Unity. So for example, for collisions, if we wanted to know that a collision happened, we could use debug.log to see if it actually happened in case we needed it to. It's very helpful if you ever need to see if something is happening the way you want it to. As another last bit of cleanup, what we're just going to do is we're going to add in some comments to our code to make it readable. So for example, 2 forward slashes. So we're with the into the rest of our other scripts now, and just make sure that we add comments for wherever it would be helpful to see. If you end up all the way, then you code a lot, and then your formatting, make your scene hierarchy, make your code readable. You can go to edit, advanced, format document if you're in Visual Studio. And then last but not least, just make sure that you remove all of your animals that are in your scene hierarchy, since we know that all of the code that we've written now works. And now it's your turn. Už teď jsem zapomněl, co to po mně chtěl. Jo, vlastně, dobrý. Tak. Z je větší, jak to bounce, to znamená, že tady to destroy ne to hozený jídlo, pizzu, a tady to teda, no teď nevím, lock, něco takového. Ještě to tady povymažu. Jo, ale píše vlevo dole. Game over. Na komenty kašlu. To teď fakt nepotřebuji dělat. Alright, so we've made it to the end of this lesson. Look at how clean everything is. So we made it so that we have animals spawning randomly at different times on the screen. We added some of these colliders, so then that way we can feed all of these animals with all the different food.
And when all of these animals get past the end of the scene, it actually gives us the game over. We also learned a ton in our code, like learning how to create our own custom function to be able to do something that we wanted to, and then using the invoke repeating function to actually call that function and be able to spawn all of these animals at different times. On all of the colliders on the animals, we learned how to override this on trigger enter function from mono behavior, and then we Co pak? Co? No, nezachránil mu život. Lama. we destroyed both of those objects whenever they collide with one another. Tak jsem mutný. Počkej chvilku. Tak. Stejně se teď zase obživne, takže je to úplně jedno. Jo, prostě takový zombie stařecký, to jo. Co? Ale dívej, prostě ani ten oheň není reálnej. No, jako já to chápu, ale to je, mají prostě hasičáky, mají všechno, nebo můžou to postříkat něčím kolem dokola, víš co. Jo, a to vždycky vidíš na těch filmech, když potom jde do tuhýho a už jako by měl končit ten film, tak jde vidět, jak jim docházejí ty prachy. A prostě už se to snaží honem to nějak dokončit, aby neumřeli hlady. Na začátku to je takový to, přivezou si celou kafeterii a kafíčka, pivíčka, oslavy a slivovice a na konci chleba s vodou. No, rozpočty. Taky znáte Božka? Jo, jasně. Rozívej! Ty děláš schválně, jo? Ty chceš, abych fakt do té postele spadnul? No to máš smůlu. Cenzuru. Už nemůžu. Tak já. No. To je voda. To jsem se šmarja. Tak jo. Tak to jsem nežral. Dělat si co chceš. Jak rád bych. And then we made it so that we can actually know when the game is over whenever one of those animals gets past our player. Overall, you did a terrific job helping to create your own spawn manager to spawn all of these random animals with arrays. We learned how to use user input to actually have the player throw all of this food at the animal. And at the end, it came out with this pretty cool game where we can feed all these animals that are flying down the screen. So with that, great job, and we'll see you in the next one. Jakoby upřímně. C Sharp, to je jak Java Sharp, jako to. Já mám pocit, že to je snad fakt mega stejný. Jenom se tam používají jiný keyboardy, tady je using místo doprčit, tam bylo importu. Tady se to používá poměrně stejně, kromě té dvojtečky. Stejný. Dobře, tyhle ty klasy, nebo klasy metody by třeba
by měly být asi trošku jiný v Javě, ale jinak je to dost podobný. Hey, jak start again. Next to next item. Continue to next item. Next to next item. Good English, good. Starter files? Ne. A co to je teď? And we're only slamming the space spawning at slightly different times. Hustý. Tak jo, no. Já už jsem zapomněl, jak se to dělá, jo. Nic, snad mi to tady znova vysvětlí. Welcome to Challenge 2. So let's take a look at what we just did for our main project. So we made it so that we can move our farmer here back and forth, and we have these animals that spawn randomly, and then we can throw food at them and feed them as they come down the scene. I hope that fox is happy. Let's take a look at our starter project for this challenge. So let's see, if I press play, let's see what happens. Okay, let's see. What? The dogs are flying. What? Where are they going? Come back, dogs. No. Okay, so there's one problem. So we're just spawning dogs, and in fact, they can just fly away. They're kind of like reindeer in some ways. That's interesting. Okay, well, that's one problem. So we have dogs that are spawning at the top instead of our balls that are spawning randomly. Let's see what happens. Okay, so I think I pressed space bar. Okay, we're just spawning green balls, so that seems like a problem. Okay, we're spawning a lot of green balls, so that's even more of a problem. And let's see, is there anything else that's happening here? Okay. So the balls aren't even being destroyed at all. So that's not good, and we're only getting this green ball. So there's a lot of problems here. So this will be a fun one to fix. So what you're gonna do for this challenge is, our first problem is that dogs are spawning at the top of the screen instead of our balls. So we need to make sure that the balls spawn from that top of the screen. Our player is also spawning these green balls instead of the dogs, so we'll need to fix that. The balls also sometimes are destroyed if they're anywhere near the dog, so they should only be destroyed when they come into contact with our dog. Another huge problem is that nothing is destroyed when it goes off the screen, so we're going to have a lot of performance issues later. And then we only have one type of ball that's being spawned, so we need to make sure that we have that red ball, that green ball, and that blue ball spawning randomly and popping up in different parts of our game. As bonus challenges, if you want to take your project a little bit farther and be a little ambitious, so one challenge is that our balls currently spawn at the same predictable time every single time. So to make it a bit more difficult, if you want to make the balls spawn between a range between 3 and 5 seconds, that could make it more interesting. The other problem is that our player can just keep slamming the space bar and it'll just spawn an infinite number of dogs, so it's basically impossible for the player to not catch one of these balls. So we need to make it so we can only spawn a dog after a certain amount of time has passed. Now, to see these bonus challenges in action, if we play our game, let's see if we can see the balls spawning at random intervals. So that's like 1, 2, okay, so that's 2 seconds. 1, 2, 1, 2, 3, okay. Okay, cool. So they are spawning at slightly different times. And then let's see. So I can't just spam the space bar. So looks like I can only spawn the dogs every maybe like 1 second to half a second or so. So makes things a little bit more difficult. Okay, interesting. Now remember, in case you get stuck, there are hints along the way for all of your different challenges. So if you need any help, you can refer to the hints. In addition, don't forget, inside of your challenge folders, there's a video of what the end result should look like in case you need any kind of reference, or you just want to try and clean up your project even a bit more, make it look even nicer. So now, you're going to give this challenge a try. Good luck!
A dobrý. Mám tady challenge 2. Tohle si teda uložím, to je celkem pěkný, roztomilý, můžu se z toho, když tak případně něco naučit. New project bych si tepnul. No, určitě 3Dčko. Máš to tak udělat, jo. Ono už je to jako tak nějak předdělaný projekt, ale ty ho musíš fixnout a udělat, co vlastně po tobě chce, no. Je to takový exam, taková zkouška prostě, no. Což není tak špatný. Challenge, no, tady jako byl lesson, na konci máš vždycky challenge, pak máš další. Kde jsme už docela daleko, ale to je furt jenom unit 2. Tam je úplně nesmyslný počet unitů, takže budu mít co dělat. No nic, nebudu, zkusím toho udělat co nejvíc. Akorát já si teď vůbec nepamatuju. Tady jsou asety nějaký, import package, to tuším, custom package. Unity. Fuck. Jsem celkem v loji, protože si to fakt nepamatuju. Tyva, já jsem byl správně, jenom jsem měl špatně otevřenou tu. Ne! Tady seš, vole. Jo, jasně. Všechno je to zakřížkovaný, doufám. Import. Já jsem si měl ještě asi smazat tohleto, ale to by snad vadit tak nemělo. Tady je nějaký sample. Ten by taky vadit úplně neměl, ne? Challenge 2. Packages to nechci, ani nepotřebuju. Source files. Teď nevím úplně, jestli to má vypadat takhle. Wait, what? Jak informatika na školu? No, asi jo. Je zajímavé. Okay. Seems, jo, až teď. No tak já to asi prostě celý smažu, ale tady to nemám možnost. A já jsem nedostal žádnou scene. Musel jsem, ne? Dobrý, tak asi se podívám na tohle, jo. To je, jak to má vypadat. To jsou nějaký materiály, to jsou prefaby těch balónků a těch psů, co ukáž, jak to vypadá. To ani není ten pes, kterýho jsem měl otevřenýho před chvílí, ne?
No, to asi má takhle být. Co je tohleto? Z toho minulého mi přišlo, je to možný? Spawn, co? Spawn manager, jo. Jo, jako jsou, všechno je to upravený očividně, ale já se schválně podívám na ten overview ještě jednou. Plus minus. On tam měl nějakou Let's take a zeď a look nevím at co všechno. our Jako. starter project for this challenge. So let's see if I press play. Tady má zeď, má tady ten spodek, to je možný ta podlaha asi, jo. Ale... The dogs are spawning at the top of the screen. That's good. Co je tohleto, ty vole? Ty vole. Dobře, no. Tak to je ten dog, dobrý. Jo. Já nevím, tak mám si udělat svůj vlastní... terén. Aj karamba, to je až moc velký zbytečně. Good. Tak tomu dám teda texturu. Dám tam další. Další plane asi stačí klidně. Mám tady nějaký rotation snad. Ups. Mám to o 90, kde mám rotation tamhle nahoře. Takže tady napíšu 90, možná si to trošku zmenším, takže tady můžu dát zase resize asi. OK. Ať to máme tak nějak podobný s tím videem. Plus minus. Autobus. No, možná to trošku posunu dovnitř, tak. Co je tohleto pro boha? Tady je asi ten textura toho tapeka. Dalšího. Aha, takže si tam asi budu moct vybírat postavy. Nevím. To je jedno v tuhle chvíli. Prefabs. Dobrý, to je asi dobrý vědět. Takže mám tady tohle. A tohle je ten tapek asi. Takže tam ješkoj oči ty vypadáš. Je to on, to? Takový jako malej je. Chychouvej. Scale, tak tam dám 0.5. 0.25. By možná šlo, co? Tak tamhle mám kameru. Já si tady udělám trošku asi pořádek. Co tady dělají ty složky? Je to empty, ne? Tak na tom v tuhle chvíli nezáleží moc.
Main camera. Takže to by mělo být asi vole, někde takhle, jakoby. A já to chci přizpůsobit na ten pohled, co teď mám, ale to asi nepůjde, ha? Pa. Tak za prvý to je obráceně, takže já bych ji chtěl asi trošku otočit. O 180. Tohle je úplně zbytečně velký. Tohle asi OK. Tak, já ji chci schovat, abych ji tady neměl, protože je to totálně zbytečný pro mě. Dá se to udělat nějak? Statiku. Pěkný. Nevadí, asi to tak nechám. Že teď, když hodím tohle. Yep. Asi dobrý. Tak, typka za prvý asi má to nějakou klávesovou, nemá klávesovou zkratku, Ctrl-E třeba, nebo Alt. Aha, zajímavý, dobře, nevadí. Tak tady budu furt klikat jako cas. Oj. Aha, ono, počkat, ten jurský park zmizel? Jak to? To rozbila? Alt R, koukám, že mi tam skočilo. Tak, dobrý. Takhle? Nebo tam chceš prostě něco jiného, řekni si. Dobrá. Takové oko modré. Děkuji. Až tady takhle vlevo. Nic nevadí. Tak. On byl takhle. Řekněme, že ho ještě natočím. Vůbec nechápu, proč má ty ruce takhle, ale... Takhle to asi být nemá úplně, ne? Dobrý, textury. Hodím si na něj asi nějakou... texturu. O co go? Jo. Nechtěl. Jo, to jsem taky nechtěl, takhle. No, hitboxy mě nezajímají upřímně. Tak, tady jsou nějaký nožičky. Nevím úplně, proč bych měl hýbat s nohama zrovna, ty vypadají celkem v pohodě. No nevadí. Chci mu teda dát nějakou texturu, ale očividně to moc nejde. Texture shape. Ok, já si dělám něco trošku špatně. Ok, ukaž. Že jsou v... že si to prostě jsou normálně, no jasný, jo. To je zajímavý. Tohle k čemu?
Tohle jsem ještě neviděl, takže asi s tím teď dělat nic moc nebudu. Tady je možná. Jakoby, že by na něm šlo něco vidět, ale se říct nedá úplně. Je tady jenom nějaká animator, texture není. To znamená, že to nějakým způsobem bude muset jít. Materiál. Co je tohle? Animations IK. Static. Tak buď je materiál a textury, ale tak teď si vyber. Akorát textura mi tam fakt nejde, no. 2Dčková, texture shape, dobrý, texture type. No to umím otevřít, jsem šikovný kluk. Ale asi nemusíme používat tohleto. Nic, tak zatím... Ono je možný, že tohle vůbec součást toho challenge není, jo? Nic neříkal o tom, že to mám nabarvit a podobně. Ono je dost možný, že... Co je tohleto? Jo, no. Tam asi ani být nemá, ale to je jedno. Počkej, jo. Nejsem si teď úplně jistý. Jasně, no to je... Zajímavý. Ty textury mají normálně jít, jakoby. Dobrý materiál by... To je zajímavý. Že mu to můžu dát tohle na čepici. Aha, počkej. Já mám takový pocit. Nejdříve... Podle těch názvů. Tohle tam asi být úplně nemá. Ono to vypadá, že jich je tam několik v jednom.
Mimochodem tohle to tady nebylo, ne? Tyjo, těch je tady najednou zničený strašně hodně. To bylo 0,25, jo. Halou, proč se to neapplynulo? Nevadí, já si aspoň zkusím tu texturu. Nebo materiál, nebo cokoliv. Nejde to na něj. To je jako kdybych si z tohohle měl vybrat ještě to, ale jak? Avatar, vole. To je asi animace nebo něco, nějaký mesh, možná FBX, vůbec nevím, co to je. Upřímně si myslím, že jsem něco podělal a že jsem něco zapomněl importnout, nebo otevřít projekt možná, nebo něco takového. Tady je Unity Projects a tady mám Challenge 2 a Starter Files. Takže to tady dvakrát. Kolik to má? 3,58. Oh, 321 MB. To je asi jenom ten projekt. A ten bude mít v sobě asi to samý. Ups, to jsem nechtěl. Jinak řečeno, dobrá, takže všechno bych měl mít v tomhletom. A já jsem byl jediná, kdo jel komu hrabe, jo. Jak to? Já mám čepičku se žabičkou a na té čepici mám další čepičku se žabičkou. Cože? Taky si říkám. Já jsem se už v tom ztratil trošku. Instrukce. No jestli já se pak diví, že nefunguje hra s drátem, že jo. Kdo? Ten. Když si tam film sehráváš animace. Aha. Aha. Zajímavý. Ups. To jsem teda nechtěl. Akorát si úplně jsem jistý, proč je to bylo v tom videu. Jako teda v těch souborech, no dobře.
Teď nejsem jistý, jestli to je... No to je jedno. Dobře, fajn. To je za prvý, vole, ten layout je zvláštní. Nebo není zvláštní, už jsem si taky na něj zvyknul, ale já potřebuji vidět oboje. Já mám prostě otevřený ten challenge 2, tu challenge 2 špatně, že jo. No, mám to otevřený špatně, jo. Takže znovu, hele. Fajn. Select it and open it. You can see that Unity import package and then custom package. Now I need to find that Unity package file that I go down into the prototype 1 direct download folder and find the prototype 1 starter files, select it and open it. You can see that Unity prompts you with a new window. We're going to need all I'm going to import at the bottom of the window. Now let me show you what Unity just did. So if I get started in Unity, down in the project window down here, you can see that there are some additional folders for some of the props and objects that are going to be in our scene when we get started. So for example, I could go to the obstacles folder, models, or I can open up this prototype 1 scene by double clicking on it.
And now inside of this prototype 1 scene, you can see that it pops up inside of this scene window here in the center of Unity. And if I just use my mouse while it's hovering over this scene window, right this anymore. So Nejsou žádný scenes prostě. Ty krás. Děkuju. Chceš něco dělat? Co jdeš dělat? A potom? Dobrý. Dám si mentální pauzu.
Co strangekrát? Jak se má strangekrát? Kolik jim tam hraje lidí? Uká. Super taky. Hned potom půjde, film. Když se napojíte se film, nebo budeme hrát. To bylo? No, hlavně víc než nám. Co jde? Asi víc než nám. To bylo? Neuhodne židlo. Ještě jednou? Teď je tam jeden a neuhodne židlo. Okay. Oh. Tak, líto. Kurva, 11, ty vole. Já jsem si teď vzpomněl, jak vole, odešel a smazal všechny videa z TikToku. To je úplně jak když bys dělala v nějaký společnosti a když si odkázala, tak smazala všechno práci, kterou se za tu dobu udělala. To je nesmysl. Co tady to bude? On toho dost odmrl. Slime? To si slime má? Co to je? To je jako jejich plugin, jo? Co? Nebo na květy? Little slime core is a plugin with many features that necessary for my plugin. Takže library. Něco jako CMI libit pro CMI. Compact wall. Všechno? Compact wall, Crystal Armor, Freeze, Capture Pack, Color Sign, To-Do List. Kdybys chtěl vědět, co je Cillfight, tak je to prosím tě Boxfight. Jak se to jmenuje? On to nazval jako Cillfight. Sil? Jo. Jako tvrdý i? Jo, Jako Bucky. jako Bucky. Jako Bucky má Sil fight. Jo. Oni udělali box fight, server. Ne, on neudělal ani server, to má součástí svýho servera. Ale radši tam ani do lesa tě klid. Všechno? To bylo na nekouše. To je takhle. Takže mu tam přijde, jo, nebo co? Můžeš se na to podívat, co to Cillfight. Já bych se tím teď nějak spojoval. No, Myslím si, že teď poznává, co to je.
O co jde? To je plen. Já myslím, že to ví moc dobře. Kdo to? Jo, takhle. No, ale to už mu asi... Že to není tak růžový, jak jsem myslel. Já myslím, že to už mu lilo, určitě řek. Advanced Region Market. Teď to umí rezidence. On si tam dává Advanced Region Market. Pro nájem. A už tenhle rezidence uměje. No. Uměj, no. A X ante AFK. A No, co je to? máme ten čort? PC... Ten PR? Já vím, hledám písmenko. Essentials má tam. No, tak Essential by měli mít AFK vyloženě v tobě. Blbý, veď. To je, že Nekouče říká, že tam má plugin na schování pluginu. A myslím, že plugin je 4 hodiny. To je blbý, no. SBA Screaming Bed Wars Add-on. What? Jo. Screaming Bed Wars Add-on. Bedwars. Jo. Tam má Bedwars. Tam jsem že ano, říkal, že tam chce mít, že chce minihry přece. No jako úžasný, ale to potřebuje hráče na takovýhle věci. A Bedwars je docela už jako Tam už je docela slomno, tam je potřeba dost hráčů. Celkem pozdě na to je. Mělo to spolu slávu, ale prostě všechno upadne. Buď musí přijít s něčím novým, nebo doufat, že se ten trend vrátí. Ja, ale řekněte mi, proč dává na Discord serveru takový kraviny typu, já si vařil sushi. Ještě jednou. Že si dělal sushi. Proč to tam dává? No. Míchá brandy, což mu vyústí v to, že mu tam na to nebude koukat skoro nikdo. Chybama se člověk učí, no. Někde na Spigotu jsem viděla nějaký installer. Ale to ti asi nepomůže, viď? Installer na to. Na pterouše. Na pterouše. Pterodaktyl. Aha. To má automatický. Nebo existuje i automatický installer. Bacha, to má někoho novýho. Co má? Dalšího hráče. Tak nějak. A to je ta, ne? Ten tu. Tak jeho druhý účet? Ne. Set spawn, to prostě... Takže tam má i mindblocky. Kašli na to, pogouši. Teď ho znáš. Teď nebude zase válka. Kurva, co jaká tam mají. Anti-word fly. Ještě jeden, jo? Anti-word fly. Jako já to nechci, jako to... Disable fly in blocked world.
Není na to náhodou game rule? Fly. Aha. Jakože mu nepůjde lomeno fly, jakože. No. Game roll na to není. Ale... Já jsem něco úplně něco takového, taky myslím, vůbec mít. Nebo Volgard, Ne, jo. Volgard. No. Ale to zase záleží, jo. Když se portne se světa na svět, tak aby mu to automaticky to by tam musel mít Volgard a extra flag, yes. No a trvalo by to Jo. chvilku. Má Volgard command. Já Volgard command. Zajímavý. To pěkný, jo. To chtěl, že to je v tom Evropském parku.
A něco to nejdůležitější jsem umyl. Děkuju. To se moc nevejde. Něco jsem namočil a nechal to odmočit trošku, jo. Mhm. Správně na Dubaj určitě nejde překvapovat. To je světlo najednou. Mhm. Ah. To je. To je. To je. To je úplně jiný. No, to tak nežem. Ano, to jsem si i roznášela. Možná si vezmu to ještě jedno. A kdyby mi to nesundalo taky tolik kvůli tomu, že podžeru jabka. Je to jenom. Dobrý. First thing you need to do is download the starter files, which is a package. I have already downloaded it, so I'm going to extract it, and I'm ready to go into Unity now. And I'm just going to right click on assets and choose import package, custom package. Go to that downloads extracted folder, and there's the package, and I want all the stuff that is default checkmarked. So I'm going to import that. And now we have a challenge 2 folder. I'm going to double click on this scene here. What the fuck? Já tam žádný challenge 2 nemám. Nebo jo? Až tady, ty vole. No já se z toho poseru. Tak dobrý, no. To by mohl být ten důvod, proč mi to celou dobu nešlo. Protože jsem si to celý chtěl udělat znova pomalu. A ono už je to tady předělaný. A zase je to chytrý, aspoň se můžeme soustředit na ty nové věci, že jo. No dobrý, no.
Tak, já se tam hodím jiný layout, abych tam viděl. Kurňa. Hnedku. Tak. Tak, dole je nějaký, dole jsou nějaký bóly. No. Takže úkol číslo 1. Jdem. To mělo být asi možná docela jednoduchý. Ale co mi to tam hraje, to jo? Okamžitě půjdu na stejném místě. Tak se nejdřív kouknem sem. Do spawn manageru. Počkej si. Je Y30, to by tak nějak asi sedělo, jo. Minus 22 a 7. Tak minus 30 a plus 7. Minus 30 a plus 7. No. Nebo v obráceně. No hovno. Jo, tak tohle by tak nějak sedělo, takže tohle mají asi v pořádku. Takže to jsou asi přiřazený do špatných těch. Takže si tipnul. No, jak je to blbou se volá? Jablíčko. Blička! A tam něco pustím, a nevím co. League of Legends inspired. Let's try. Ty se to teď asi stejně nebude moc slyšet, nebo jo? Jenom jsem to maximalizoval trošku a hned to řve jak. Dobrý. Koukneme na prefabby, protože se mi to moc nelíbí. Tohle je jako ten hitbox, jo? To je šílený trošku, ne?
Tak, nejdřív teda opravíme ty hitboxy. Blum. Blum. Možná bych ten, možná bych ten hitbox dal jenom na tlamu, aby to bylo těžší, ale whatever. Nechám to zatím takhle. Tohle je v pořádku. Nevím, jestli se to musí ložit, asi nemusí, je tam autosave zaškrtnutý. Má tohle vůbec nějaký hitboxy, jo? Zatím to moc dobře, moc jako hitboxy nevypadá. Sphere Collider. Ukaž. A vypadá, že je dobře nastavený. Vypadá to, že jsou dobře nastavený všechny asi. No dobrý. Další věc. Musí být k tomu hozený nějaký skript, že jo? Tak jsou tady dva skripty. Move forward, což je správně. Psy běží na správnou stranu, 30, nevím jestli je hodně nebo málo, dám tam 15. Destroy out of bounds. Psy mizej, mám pocit, že jsem to tam někde viděl. Tohle doufám zmizí, vole. Ne? Dog clone. Dog clone. Fuck you. Dobře. Takže destroy out of bounds nefunguje. Ups, tak. X position less than left limit. Left limit je plus 30. Jakýho důvodu? Takže minus 50 třeba tam dáme. Bottom limit. Cože? Bottom limit, left limit. OK. Zajímá mě, když já kliknu na tohohle šaška a potáhnu ho sem, jde do plusu, ty vole. Jako ono to vypadá docela v pohodě. Jediný problém je, že se asi spawnou na špatném místě, že jo. Teď se spawnuje tady, jo. A ten ball dole. A ještě k tomu nemizej. Tož by mohlo znamenat, že pytlé, vole. Tak, což by mohlo znamenat, že k těm prefabům je přidělený špatný skript. No. Use gravity. To jsem select. Gravitace je v pořádku. Tohle je asi taky v pořádku. I trigger, ano. Trigger, ano. Jak já ovlivním, kde se spawnujou? Spawn manager, ne? Ball prefabs. You motherfucker. Tak to by asi jako mohlo být, že jo? Takže teď by se tady měli spawnovat, no asi možná jenom na jednom místě? Ne, dobrý. Modrej. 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 Furt jsou modrý, to za prvý. Já bych chtěl asi vyřešit nejdřív tohle. To by mohlo být ve spawn manageru. Tak, bude tady to asi. Spawn random ball. Start to mě nezajímá. To vypadá, že funguje tak nějak. A spawn, když je tady ta mezera, to vůbec netuším. Nechte se mi to věřit. New vector. Ty vole, ty tomu moc nerozumím.
Tady je 0, což je špatně, že jo? Ball prefabs, což znamená, že to vždycky vezme ten první prvek, tu 0. To znamená, kde byly ty prefaby do prči? Ve spawn manageru, že? Element 0, takže vždycky to vezme ball 1, což je modrá, to je špatně, že jo? My sem musíme ještě před tohle dát... Fuj ty vole, jo, já si dáme integr. Random. Rovná se já nevím, tyhle, jak to je random.range. Ale ono mi to ani nenapovídá to VCčko, to je nefér. Random range, něco, dobře. Takže od 0 do 3 do 2 můžu být ještě trošičku chytrej a dát tam ball prefabs. Tečka length, myslím. Ale zjistím, uvidím. Možná tam bude asi chyba nějaká expected, samozřejmě, protože jsem docas. Tady. Au. Length is not... Já nevím, jak to je, ty vole, nebo takhle? Ne. Tečka. To není length? Nebo size? C sharp. Size of array. Length. Array. Tečka A velký L, ty vole. No já se z toho poseru normálně, ty vole. No, vypadá to, že to takhle by to mělo fungovat, ne? Show me. Oh, you motherfucker. No nic, 0 až to, kolik je tam míčů. Vypadá to, že to funguje. Takže teď už nemám. Random, tak. Počkat, teď si myslím, jo, funguje. Musí to fungovat, tak. Načítej si, co chceš, teď by to už mělo spawnovat random ty míče. Červený. Nějaký velký jsou, ale dobře, no. Červený. Modrej. Ale oni to jsou jiné velikosti? To je schválně nebo ne? No, to je jedno. Dobrý, teď už to teda padá z vejšky, ale nic to nebude dělat, když budu klikat, bude to spawnovat míče, což je špatně. Takže já když kliknu, tak to bude asi detect collision, to nebude. Player controller. Tak to bude asi ono. Jasně, space, ok. Instantiate, dock prefab. Jo, takže to znamená, že player, dock prefab a je tam ball, 2 zelený, což je špatně. Já musím vzít ty prefaby a hodit do prčic. Hodit tam toho psa. Teď, když to teda už to pustím. Tak, good. Utíkaj! No nic, našlu na to. Běžte všichni! Útok! Dobrý, chytl to. Zmetek. Tak. Já se musím podívat, co musím dělat, ale... from top of the screen, OK. The player is spawning green ball instead of dogs. V pořádku, to je docela easy. The balls are destroyed anywhere near the dog. Tak, hitboxy jsem upravil taky. Nothing's been destroyed off screen. Tak, to je to horší. Takže já se podívám do prefabů. Tady by měl být někde script.
Detect collisions, move forward. Destroy out of bounds. A on tady je, to je to nejhorší, takže to musí být špatně ten skript. Ale... Destroy out of bounds. If transform position X. Destroy dogs if X position. Less. Ono by to takhle mělo fungovat normálně. Nebo ne? Left limit. Já si tam spawnu nějaký zvířátko. X se zvětšuje do minus, ale já už jsem na to jednou koukal. No nic nevadí, takže tohle hodím do minusu, teď už by to mělo normálně mazat psy. Ty vole. Ne, nemělo by to mazat psy, očividně. Něco fuck upnou ještě víc. Minus 50. Pokud je X pozice větší, to je menší. No, to jsem jenom revertnul, že jo? To by jinak mělo... Destroy boss if Y is less than bottom limit. Já se strašně někdo nudí nahoře nebo dole. Třesu na ty židle, jak bouchaj. Yes, bottom limit, private flow, bottom limit. Takže to je v pořádku, to je jako... Nechci nic říkat. Jako. Transform position X. Když je X větší než 50. To nikdy není. Takže já to jenom revertnu tady. Pokud je Z, jejich Z menší než minus 5. Ale víš co, já to nejdřív savenu, kouknu, jak to vypadá s těma psama. Just do it. Oh, come on. Já neumím tyhle přemýšlet. Takhle a jdou do mínusu. Ups. Left limit je teda v tom případě minus 50 a jakmile je to menší, no ale takhle to bylo snad, mám pocity. Transform position X. Je tohleto vlastně správně? Transform.position.z. Neměl by tam být ještě třeba game object. Nebo tak. Nevím. Void update. To je něco hodně špatně, vole. Jsem asi fuck upnul spíš tady v této části. A pokud je jejich Z menší než minus 5. Pokud je X větší. Pokud je X větší než
To mělo být, ne? Tohle je v pořádku už, tohle... Něco to smazalo. Psa to smazalo. Jo. Ale míčky to nemaže z nějakého důvodu. Prefabs a kouknu, ale myslím, že jsem tam koukala, že tam byl Detect Collisions, Destroy Out of Bounds. Destroy Out of Bounds, Destroy Out of Bounds. Což znamená, že v tom Destroy Out of Bounds je ještě něco špatně v té druhé sekci. Pokud je jich z... Ježišmarja, ty vole, jestli tady ze mě dělají prdel. No dobře, no. Ale tak neviděl jsem to. Uchceli mě. Tak. Teď už by to mělo být v pohodě. Bom, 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 bom. Tak. Psi se vymazávají, bol se smazal, ještě nechám jeden pro jistotu. Bol se smazal, super. Tak to je další. Nothing's been destroyed, ok. Only one type of ball is being spawned, to je taky vyřešený. Bonus, the spawn interval is always the same. Tak za prvý, to je to na spawn manager. Čárličku. Emča? Já tě sleduju, Emiliáne. A jak panička zavelí, tak na tebe vlítnu. Bož čumět, vole. A žádný očička tě nezachrání, vole. No. Misku? Jako odřezanýho nějakýho? A to je kuřecí? Jo, a proto chtějí ještě. Nejsou blbý? A ty jako necítíš? Co? Máš streamu. Stantiate, to je v pořádku. Spawn post, v pořádku. Invoke repeating, už to vidím. Tak, invoke repeating. Aby to vždycky spawnulo. To mám udělat jak? Random range, to je asi v pohodě, bych řekl. Jsem na to zakoukal, tohle. Jak mám udělat to to repeating, vole, tohle je prostě udělaný na... A oni tam nepíšou, jako, to jsme se snad ani za celou dobu neučili, prostě, že tam bude nějaký loop, který bude spawnovat, počkej. Myslím, že by to bylo tak intuitivní. Start delay, spawn interval, že by to bylo tak intuitivní, že... Já si to hodím sem, ne, počkat, Já si to hodím jako koment.
Random, myslím, range. A nechám tam 0 až 5. Jako bylo by to zajímavé, kdyby tohle fungovalo. Ale upřímně si to nemyslím. Jasně. Já si to tady komentnu, ať mi to nemele. Děkuju za follow, It's Sandy. Tak schválně. Hovno, že by to bylo až tak intuitivní, jo? Jdem počítat asi. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 4. 2, 3. To je napitel. Mám pocit, že to nic nedělá. Já mám pocit, že to vybral jeden a ten samej na tom startu. Furt to nefunguje. Co, myslíš toho pterodaktila, že nefunguje? Já mám pocit, že na tom startu to prostě vybralo jeden random range. Jenže já nemám... Emiliáne! Mám po tobě skočit? Ty vole. To je čorka. Ne, já nebudu tady úplně hrotit bůh jak dlouho, co to. Se podívat na generate co? Že by šel zrovna na to? Instantiate random ball from array. So we know this is going to be, let's change this up. Ball index equals random range from this prefabs, which is called ball prefabs. The spawn interval. 0.3 seconds. Always like už to dělá? Like repeating. Spawn interval. Tady to vezme a já jsem tohle udělal. A ono to jakože by vadilo, že to je v tom, že to je v argumentu té metody. Random vole, to vůbec nezkoušej. Spawn interval. Takhle nějak to bylo, ne? No, počkej. Tak. Je to takovýhle random, range. 0f. Dám to ve floatech, aby to nemělo keci. Dám spawn interval. Uložím to. Delay. A dělal jsem něco blbě, očividně. Spawn interval. Tak, co bylo za chybu vlastně? Does not exist in the current context. Aha. Teď by to ale mělo fungovat. Charlie, ještě chvíli a pak na tebe skočím, vole. A víš co, já to udělám hned. Já to udělám hned! Tak, co ten interval? Už je to lepší? Nepřijde mi. Nepřijde mi, že by to bylo lepší, upřímně. Podívám se na rychlosti. 0,5 a 3. Cože? 3,
Proč by tam dával takovýhle hodnoty? Mám takhle. Já se schválně jenom podívám. On to fakt dal do startu, no. Já nevím, co jsem teď udělal špatně. Raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva. Bum, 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 bum. Vypadá to, že to nefunguje. No, tak podívám se dál, že jo. We're going to randomize this, the line before. Test this. Okay, so those are a consistent interval, but it is a random start. So it was always like 0.4 seconds. So we're just going to give it that. And we'll have our going to where on. And because spawn interval is randomized, when it runs itself again, Chytrý. Chytrý. To je chytrý kluk. Akorát já nevěděl, že tady nějaký invoke, jo. all of this code, change the random interval, invoke itself again, etc. So let's see if that works. Interval. Play it. 0.6, 1.1, 1.4, 0.53. To mě taky mimochodem nepadlo s tím debugem. Hehehe. Proč otevírám destroy? Nic. Dobrý, no, jak on to udělal takhle. Což actually není tak hloupý. Když se spawne ball, tak pak to. A vůbec něco v tom startu, když nad tím tak přemýšlím, asi nemá. Spawn interval. To má nějaký invoke, jo, aby to začalo, jakoby, no jasně. Tak actually můžu prostě dát... jo, takhle, jasně. Wait. Start delay. No jasně, no, dobře. Invoke teda. To je jednorázový. Tohle je v pořádku. Tady je spawn interval tam není, že jo, protože to je jednorázový. A pak tady mám to samý. Invoke. A ono, tenhle to vyvolá tohle a zase jaký kolečko pěkný. Akorát se podívám. Tam máš samozřejmě název metody. Pak je tam je start. Nebo jenom spawn. Interval. Okay. Tady ten spawn interval bude takhle. 0,5. To je zajímavý, ale udělám to tak. Se nevím proč. Jak se to počítá? Nevadí. Jo, je to randomizovaný. Hezký. Takže invoke je další metoda, která prostě jenom vyvolá něco. Kdybych chtěl a nechtěl mít tohleto zpomalený, dobrý, takže invoke můžu použít, když si můžu použít na něco delay. To je dobrý vědět. To znamená, jako když bych hned po startu chtěl spawnout jeden ball, hned po startu, tak tam prostě naruluju tohleto, že jo.
Ale aby to počkalo chvíli, tak to dám do tohohle, do téhle metody invoke. Pak je tady další invoke. No, dobrý. Takže teď to funguje, dobrá. OK. Jeden po jednom. Ten tam radio, myslím. A první druhý? Tady máme. Good. Bonus. The player can spam this spacebar key. Only allow the player to spawn a new dog after a certain amount of time has passed. Jo. Actually by to nebylo tak těžký. Tady to vlastně nemůžu a já musím použít player controller. Tak. Tady bych měl, pokud si to myslím správně, tak tady bude public. Final možná? Nevím, teď public. Time spent tam nebude. To asi dáme v longu, ale... cool down. Když to hráč zmáčkne... to taky nesnáším. Takhle to chci prostě. Tak. Cooldown. Počkat, tak já to setnu na 0.5f asi. Nevím, jak to funguje. Nejdřív si to tipnu a pak if cooldown is... To je těžký, no, tohle. Já vím, jak bych to udělal ve scriptu, jak bych to udělal tady teď. Prostě difference between this and now. Ale úplně nic teď neříká, že tady se to neprobírá. So to keep the person from spawning the dog so fast, we're going to add a new float variable, public float. We'll call this fire delay. Good. And then basically every, let's give it an initial value actually, equals, let's say 60f. And then every frame... Okay. We will say subtract 1 from fire delay. So a lot of frames before it got to 60. Every Tak počkej, tak každých... Tohle není 1 sekunda, minuta, ježišmarja. Ty přepočty, jo. Reframe, so that if they stand or equal to 0.0 float. Můžu tady používat si tyhle ty. Jako Javě, krásný. Dobře, takže každý ten frame, tak to bude čte od toho cooldownu. Odečte to od toho cooldownu 0.1f. No. A pokud je cooldown menší nebo se rovná to 0.0, fakt jo. Fire, jasně, po každý, jasně. The 20. And when E only gets to 0 when you're hitting spacebar, it should work. So we go back into Unity. If you have it public, whatever you put in here is going to override what's in the code. So I'm going to set that one to 20 as well. And then click into my game view. Je vais.
To jsem tam jaksi zapomněl. A tohle teda dám. To je hnusný, jo. Ty závorky budu psát takhle, vole. Že by? Ups. Dobrý. Jo, mám to. Jo, utíkaj. Do prčic. Do prčic. To je takových gólů, co jsem dal. Ale dobrý, funguje to. Zajímavý. Actually je to docela chytrý. Tohleto. Co tam ještě je za úkoly vlastně? Hinty jsou tady. Oh. Co? Co? Ukaž, co mají tady za zajímavý, to je. Ty vole, ty vole. Oh. Tak to je hustý. To je hustý, no. Ale... Řekl bych, že to video není asi úplně k tomu, co mám teď. To je spíš k tomu minulýmu. New project with primitives. Cože? Já jsem primitiv. Já vím. Ale nemusíte mi to připomínat. Now that we have our design document, we're ready to get started working in Unity. But we're going to do things a little differently this time. Rather than starting out with fancy assets like vehicles, characters, or animal prefabs like we have before, we're going to start out using primitive, simple shapes like cubes, spheres, and capsules. And those primitive shapes are going to have simple colored materials like blue, red, and green. I know this might seem less exciting than what you've done before, but it's actually more exciting because this is how the pros do it. I'll explain why in a second, but by the end of this lesson, you will have placeholder primitive objects set up for the key components of your project. So why use primitive shapes when you can use awesome 3D assets? Well, when you're developing your own project and you're trying to stick to a deadline, the thing you want to nail down first is the core functionality. Basic movement, basic controls, basic gameplay. And what we don't want to do is get caught up in the weeds. Making minor tweaks to graphics to make them look just right, especially since as you develop the project, your requirements may change. Then you'll have really wasted your time. So we're going to start out with these primitive objects and simple materials. Later down the line, when you've nailed down the core functionality of your project, we'll get fancy and replace those primitives with beautiful artwork. But first, to make all that happen, I'll see you in Unity. Si uložím tohle. Celkem successfully udělaný challenge, když jsem si teda pomohl. Wait a minute. Ježiš, čárničku. Tady něco takového je? Vůbec se loupíš?
Co se pustíme? A co se pustíme, Co si pustíme? Dobrý to. Jdem na to. So, for our lab project, just like our prototype, the first thing that we need to do is create a blank project. Since you've already seen me do this, I'm not going to walk through the steps in the video, but there are instructions below to help remind you how to make a new project. Alright, and now I've fast forwarded to having my new empty personal project open. Now Unity has opened up, so what we're going to do is I'm going to change the layout to be my own layout. So I'm going to the top right of Unity, click the layout button, and I'm going to select my layout. So now my project will be organized in the way that I like it to be. And then what I'm going to do is I'm just going to rename my scene. So that way I know that this will actually be the scene where my game is playing. So in my project window, I'm going to make sure I have the assets folder, expand my scenes folder, and I have the sample scene. So I'm going to right click on it. I'm going to rename that to be my game. And if we take a look at our hierarchy, you can see underneath our scene, we actually already have a camera and a directional light. So that'll be really helpful when we get started on our prototype. So what you're going to do is create a new 3D project through Unity Hub called Personal Project. Then after it's open, rename your empty scene. Now it's your turn. My project free, asi bych si tipnul, nebo kolikátka to je, 2 lab, unit 2. Extrémně rychlé, koukám. Bam! Můžu to tady přejmenovat, tady ne, teda scenes. Rename my game, ať je to komplet. Hej, počkej, hele. My game. Reload. Good. No, layout si taky můžu dát asi, no. Now let's get our project set up.
So first, we're just looking at this blank screen and we're just kind of floating in midair. So what we'll actually do is we'll start by creating a background object or a ground so that we can actually interact with it. In the hierarchy, I'm going to right click, create a 3D object, and I'm actually going to use a plane. So this will be a flat plane. You can see, unlike a cube, there's no other sides, just that top. Now, we're going to just start working with these primitive objects, mostly to make it a bit faster to prototype and build our project. As we go, we can turn this ground, for example, and we can add trees, we can add grass, we can create hills, anything to do to make it a little bit more like a world. But for now, we're just going to use a simple plane, and then we can add stuff or we can change it out later whenever we need to. Now, I'm just going to make sure that this entire plane here is properly set up. So I'm actually going to go select the plane. In the inspector on the right, click the little gear icon on my transform. And I'm just going to reset. And if you're in a newer version of Unity, that might be 3 little dots in a vertical line instead of a gear. So now everything should be set back to the standard. Our plane does seem a little bit small here, so we'll just make this a bit larger. So I'm actually going to increase by 5 on the X. So this will scale it up to 5 times. Now you can see it's even larger. And then I'm not going to change the Y because that wouldn't really do anything. There's not actually a bottom, so there's no height to apply. So set that back to 1. And on the Z, I'll make it 5. So now we have this very large square that we're working with. So now, if I zoom out, you can see that we have this large area that we can work with to create our game. So what you're going to do is go and create your own plane by right-clicking in the hierarchy, going to the 3D object, selecting the plane. And then when your plane is in your scene, just make sure to reset its properties. So in the inspector, under its transform, clicking the gear icon, click reset. And then once it's reset, just scale it up to be 5 on the X and 5 on the Z. Now it's your turn. Že ty vole, to vysvětluju jak pro úplný dementy, no, ale to zase neříkám jako... Někdy je to potřeba asi. Wow, máme svoji vlastní plošinu, jo. To je jako všechno, jo? Jo, ještě to resetnout, no. Tak až teď. Ale nemyslím, že by se něco úplně resetlo, no, dobře. Now we have our empty plane set up here, and we're going to add our player to the game now. So in our hierarchy, again, we'll right-click in the hierarchy, go down to 3D Object, and we'll actually select a sphere this time. So now you can see the sphere hovering here. I think it's actually above the ground, so that's not where we want it. So we're going to reset its position as well. So with the sphere selected, in the transform component, if you click the gear icon and reset position, there you go. Now if we focus back in on it by pressing F, now you can see the sphere. We're going to drag it up so it's above the ground. There you go. So now we can see our player sphere. We'll rename our sphere to be player. That way we just know which object we're interacting with. Cool. Now, another really nice thing of just using a sphere is that we can replace this sphere later with any model that we want to use. So this is just kind of a fast way that we can test out the way our game will function. And then we can replace this later and make it look fancier. But for now, this sphere will make our lives a little bit easier. It's kind of hard to see against this white plane here. So we'll actually go in our assets folder, right-click. We're going to create a new folder. And we're going to call it materials. No, nebo materials.
This will actually be the folder that all of our materials are stored. On the folder, we'll right click, create, and we're actually going to create a new material. And we're just going to name this blue because it'll be a blue material. Now, if we go into the inspector with our blue material selected, there's all of these different options. We're actually looking for the albedo right here. So if we click on the albedo in the box next to it, you can actually see that it opens up a color picker, which is great. So since our sphere is called blue, we'll just make this a nice blue color. So now our blue material is saved, and we can actually just left click and drag our blue material, and you can see if we drag it onto the plane, it changes blue, which looks kind of cool. Looks kind of like water or something. We'll just drag it onto the player, so that way we can very clearly see that our player is this blue sphere in the center. And then if we want, we can replace it later as well, but that way it's just easy to tell that this blue sphere will always be our player, so it's easy to keep track of and see in our scene and in our game. So what you're going to do is you're going to right click on your hierarchy, create a 3D object that's a sphere. It might spawn in a weird place, so just make sure that you select that sphere, reset its transform back to the center position, and then you can drag that sphere up just a little bit above the ground. Make sure you rename it to player, so that way we know that it's the player object. And then in your assets folder, right click, you're going to create a new folder. Name that folder materials, and then right click on the materials folder and create a new material. That material will be called blue, just as a placeholder for now. And then we'll change that albedo to be a nice bluish color. And then make sure you just drag and apply it onto the player. Now it's your turn. Now we have our player and our ground set up in our scene, but we have this weird view on our camera, so actually I'm going to reposition it to get the best view for the project that I'm building. Now there are 100 different ways that we can position our camera or our background to make it fit the game that we need. So, for example, if we're going to use a game that we have objects that fly in the air and then they fall down because of gravity, we could easily just take, in my case, my ground layer, and I can actually just rotate this 270 degrees. Co to má být? No, vypadl se teda. No, vlastně to není malý věc. Začínáš mít 10. A chceš tam doházet v pondělí? No, nevím. Až ve středu. Na středu ráno, ještě to vypadá. Jenom radši umyt a napat. Vidím z tohleto, smrkáš takhle. Dobré? No. Srdečko.
até daqui com também tem todos na caixa. Não. Já jenom dodělám tu lekci. Degrees on the x-axis, so now I have this view. So this is my player character. Imagine if it was a balloon or something like that, or a plane. We could easily just take, in my case, my ground layer, and I can actually just rotate this 270 degrees on the x-axis, so now I have this view. So this is my player character. Imagine if it was a balloon or something like that, or a plane. We could pretend like it was flying through the scene or something like that. I'm going to undo that one. There's other things that we can do, actually using our camera to do so. So for example, maybe I want an isometric view of my game, so I want a nice flat view. I'll rotate my camera down a little bit so that you can see that plane pop up. And so you could play around with this setting, and if you want to see what it would really look like, you can set your camera to be isometric. This is kind of the view that you get that's the same as your camera's projection. So this is good if you're maybe trying to go for a more flat effect.
or if you're trying to create a 2D style game with a bunch of different 3D objects, so you get all these nice shadows and stuff in the background. Or another thing that we could do, in my case, is I do want a bit more of a top-down perspective. Now this is where your design document comes particularly in handy, because we've actually outlined everything that we're trying to do with our game. And so you can see, in fact, in our player control, in my game I'm controlling a deer in a top-down game. And so that top-down perspective is really helpful. And then I can even use it to start thinking about how this game's going to work. So with this top-down perspective, all of my different animals and obstacles will start spawning from the top of my screen. If I really wanted to, I can make like our background scroll to create a running effect if I want. And then I can kind of help use my little sketch that I made for my project to understand how this game is going to work, what it's going to look like, and focusing on that top-down perspective to create something that looks like this. So I'm going to select my main camera in the hierarchy, and I want this to be a top-down game, so I'm actually going to move this a bit higher on the Y. I'm actually going to center this back on the Z, so that way it's right above my little player. Now that it's over the player, I actually want to rotate this. So I want this facing down, so actually I'll rotate this on the X-axis, that way it rotates straight down. And probably something like 90 degrees, cool. And in fact, I could probably fiddle around with this a little bit if I want to get a better perspective. Bring this even higher. There you go, that way the edge of the scene is just off to the side there. Now one of the things to note is that if you're going to create a game using gravity, side view and top-down view could look the same. But when you add physics and you add gravity, the side view is going to interact much differently than the top-down view. So what you're going to do is you're going to select your main camera, choose a position that you want it to be at on your scene, so that way the camera's perspective works for your gameplay. And to make sure that your project looks and feels exactly like you designed in your design document, make sure to pay attention to any key elements. For example, in my case, I want my game to be top-down. I want to imagine how the game... Cože? Tak moc netlač. Já vím, že to je nepříjemný a takový, ale netlač na to prostě. Nesneš si to vysmrkat všechno najednou, protože... Já vím, no. Ale... Pak se ti spustí krev, že jo? Gameplay is going to work, so that's going to play into where I place my camera, how I place it, and then using different things like your sketches that you've made to reference how you imagine your game is going to look, so that way, as you're positioning your camera, you know what you're trying to achieve. Now it's your turn. Jo, že já si nepamatuju, jestli tady někde mám tu mojí tu. Ten můj plánek.
No co, zatím to hold budu followovat. Takže si nezvyknu na ten space do pytle. Tak tady mám, tohle je teda rotatenutý v X-ku. Já to teda resetnu. 90 tam hodím, možná dál o něco. Od... Now our camera's set up properly, we have our environment, and we have our players, so we're going to create a few more primitive objects so that we can frame out what we need in our game. Now, to understand all of the different placeholder objects that we'll need in our scene, this is where our design document becomes very helpful once again. So, I've already created the player with that sphere that I have, but now I imagine having other animals and obstacles. You can see I even wrote down some ideas. So I have some animals, I have a rock, I have a fox. So 2 very specific objects that I need to create, and then some other random ones that I'll make as well. And then here you can kind of see and imagine what we're trying to look for. So I've got a moose, I've got another deer, I've got a fox, I've got a rock. So I can make a couple of different objects to help visualize all of the different things that are happening in my scene. I even have these little life ups, these power ups that I can use, and so I'll create something for that as well. In my case, I'm going to create 3 different cubes. I don't really know where that went, so I'm going to make sure to reset the position. There you go. A bit better. Let's focus in on that way we can see it. Grab that, move it over. We're going to move it, move it over in this way. There you go. So we have 1 cube, and I'm actually just going to duplicate that, move that one over, and then duplicate that and move that one over. So these 3 are actually going to be the different, in my case, animals that'll be coming down the scene. I'm also going to move my player down just a little bit because I'm actually going to add a little power up just in case I decide to use it or need it. So I'm going to right click, create a 3D object, and we'll make this one a capsule just to make it a bit more fun. And that is very large. So we're going to reset this again. Back in the position, move that up. There you go. And this is very large, so I'm just going to make this like half the size. A little power up, we don't need it to be taking up the entire scene. There you go, cool, that looks pretty good. Now we know that capsule is one of our power ups. Now I'll just create one more thing, and in fact I'll make this one another sphere, but in fact this will be one of my enemy spheres. Reset that position, move it along the same lines as all of our cubes. Cool. Now what I'm going to do is I'm going to rename all of my cubes and my sphere here, because these are all enemies. And then the capsule, we'll name it the power up. So in fact I'm going to rename it now. So I'll right click on capsule, rename, call it power up. Now with our cube, I'm going to rename the first cube. This will be enemy 1. Cube 1 will rename. This will be enemy 2. Cube 2 will rename. Enemy 3, and then sphere will also rename. This will be enemy 4. Just in case we decide to use it. Maybe I'll have some rocks tumbling down a hill or something like that, who knows. Still very hard to see all of these things. I can't even see my capsule at all. Blends in so well. So we're going to apply more materials to these. So I'm going to right click on materials. We're going to create a new material. We'll change the albedo. So I'm going to make all my enemies red. That way it's very easy to see. So we'll just make this one like a normal bright red. And we'll make sure to rename it. We'll just name this one red. And then we'll create another material. This one will be more of like a light red. So
bring that all the way up, and then maybe like, there we go, somewhere on like the pink area. And then rename this to light red. In fact, just to make it easier to find and organize all of our material colors, for naming convention, I'm going to use red, but in this case I'll use an underscore, and then I'll use the word light. Create another material. This one will be a dark red, so it'll be red underscore dark. Select the albedo again. Bring it all the way over, and then I'll select something like down here. I like that color. There you go. And then I'll create another material. So I'll make this one last red just for that last ball over there. Here. Make the normal red. Then the second enemy will make that light red. It's kind of similar. But at least this way it's very easy to see all of our enemies now because they're all this reddish shade. And then for our capsule, our power-up, we'll make this a nice bright green, so it's very easy to see. So right-click on materials, create a material, select the albedo, bring this all the way to green, and we'll make it like, yeah, that. Rename the material, make it green, and then we'll just drag and drop green onto power-up. There you go. Now we have all of our enemies, and we have our power-up. So what you're going to do is you're going to select different shapes for your enemies and your power-ups, add them to the scene, just place them really nicely so that way they're all lined up. Makes it very easy to see which is which and what things you're working with, if they're enemies or the power-ups or they're your player. And then you're going to create a bunch of materials. So all of my enemies I made all a red color. It makes it very easy to see that these are all enemies. And then the power-up I made a green color. Make sure you keep using your design document as a reference to see what different things you need for your gameplay, all of the different objects that you'll need, whether they're power-ups, or obstacles, or enemies. This can just help to visualize and understand all the different placeholders that you should add to your scene, so that way we can start creating interactions with them. Now it's your turn.
So now we spent a lot of time creating these enemies. We have a power up, we have our player objects. So it's a good Možná to nazval to play, nazval to power up. time to just save our project for now. So on Windows, Control S, on Mac, Command S. Now that our project is saved, we're actually going to export all of our assets so that way we have our scene saved and we have our materials saved in case we need to reuse them. So we go down to our assets folder, right click, and we can select export package. So now it'll bring up this little window for exporting a package. So this will actually, when we export, create a Unity package file. Very helpful, so we can actually just re-import that package file whenever we need to. If we use a different computer or we want to have one of our friends work on a project or something like that, we can give them our Unity package file and they can play around with it. Another thing to note, at the bottom you see this include dependencies checkbox. So you want to make sure that the checkbox is checked. Dependencies are basically, our project will include any files that are being used by anything else that we're exporting. So for example, if we were using character models in our game and we exported and we didn't include dependencies, it can break everything. So it's just always good to include dependencies unless you absolutely don't need to. Then we click export. Now if we go to the folder that we created as a result of creating our project, what we're actually going to do is create a new folder in this directory and we'll call it backups. Now in our backups folder, we're going to name this version. So in this case, I'll use my name, Carl, _, and then you use a capital V for version. And since this is currently a very bare bones project we have right now, I'm just going to make this a 0.1 because we don't have a full version yet. We're just on our very first little phase here. So now when I press enter, it'll save and export the package. And then if I go into that backups folder, I'll be able to find that package anytime I need to re-import my project. So what you're going to do is you're going to select your assets folder, right click on it, export package. You're going to make sure that all of the options are selected. Just leave the include dependencies checkbox checked for now. Click export. When you click export, it will bring up a file explorer. So go to wherever your personal project is saved. In that personal project folder, you're going to create a new folder called backups. Then you're going to go into backups, save your Unity package in there, name it with your name, followed by an underscore, capital V, 0.1. Now it's your turn. Hmm. Let's wrap it for different thing concept. So this helps to save a lot of time as we add which of our objects are power-ups, which object is our player, and we exported a Unity package just in case anything breaks. So we'll see you in the next lab.
Tohle asi ne, bych řekl. Tohle asi určitě. Wait, what? Ne, Bčko určitě ne, takže padá, tohle to padá. Tohle je prozatím správně. A buď cenáčku. To bych řekl, že je v pořádku, upřímně. Jo, teď se nejsem jistý. Budem provádíš? Jaký boky? Práce.
Co pak? Invoke repeating. Takže tam musíš napsat 3, že jo? 3 argumenty, mám pocit. A kurňa, jsou tam 3. Jde. Dobrý, takže první je určitě jméno. Game object. To asi ne. Proč jsou teda ty dva skoro stejný? A. Jasně, tak je to jasný. Question 10. To koukáš, vole. Pokud jede až moc pomalu, zrychle. Pokud jede až moc rychle, zpomal. Speed, jako ta jednička vypadá asi nejlíp. Absolutně špatně, počkej. Tohle je absolutně špatně, to je jasný. Jsou tady variably a pak pokud jede až moc pomalu, zpomal, to je špatně. Pokud jdeš moc pomalu, zrychli. Pokud jdeš až moc rychle, zpomal, tak. Co? Ještě jednou? No to vypadá asi nejlíp, no. Ty variable v té první jsou pod tím, což je špatně, bych řekl. Slow down, speed up. Pokud jdou teda moc pomalu, zrychli. Pokud jdou moc rychle, zpomal. No, dobrý. Tak kolik? Jo, 6 z 10. To není moc dobrý, no. Tak, if you want to destroy an object when its health reaches 0, what code would be the best in the black below? Podívám se spíš takhle. Jasně, no, chápu. Takže pokud je health menší než jednička. No jasně, integra, já jsem si to vůbec nevšiml. In current game, you can instantly an array. But you can instantly an object inside an array, so mohli by ukázat tu správnou odpověď upřímně. Aha. Jasný, takže to nakonec bylo tohleto. Aha. Random integer. To upřímně moc nechápu. To se kraje. Ty si máš něco zaplýho? A ta utírka na tom není, jo? Jsem se trošku tyčlak. Dobrý. Tohle bylo správně, jo, tady jsem to podělal trošku.
To jsem si fakt nebyl moc jistý. Which of the following are possible values for the random flow and random variables? Tady to asi myslí teda. Float, random range, tak to může být prostě od 0 do 100, že jo? Všechno mezi tím. Random range. To se divím, tyjo, že... Co? Nebo jsem měl zvolit, co je špatně? Possible values. Possible. Ježíš, já jsem pitomej. Dobrý. Dobrý, tak tohle nemůže, že jo? Takže to bude asi to Ačko, podle mě. Maximum, tam, oni tam psali, u toho integru. Node max is exclusive. Can return a value between 0 and 9. Jasně, no, takže je to Ačko. Ne, mě neřešil, že tady ta 0, že tady ta pytle. Tak, v čem jsem měl teda to vím. Tady to je trošku horší, no. Se podívám. Jsem tady měl rozjetý ten second test. Na co jsem kliknul teď, nevím. Doufám, že second test. Tady jsou, jo. Spawn manager. Ale tak to je v pořádku. Public game object array. Game object. Tohle ne. Dobrý, takže to bude buď... Code will create an error that's... what could you... Jo, jasně no. Tak buď můžu udělat tohle, nebo můžu udělat tohle. Takže A jde, je Ačko nebo no, dobrý, tak co dál? Tohle jsem pochopil, tak jo no, tak zkusím retakenout. Tak, to bylo to debug log. Ten vypadá v pořádku, špatně. Určitě ne. Jo, tak tady je to teda menší než 1, kvůli tomu, že to je integer. Tady A or D znamená buď z toho udělat single, žádný array, a nebo na pátý lince zmínit jakou pozici z toho array. Fajn. Tohle bych měl mít asi v pohodě, pokud hráč koliduje s objektem, zničí to ten objekt. Get key, to si musím zapamatovat. Tak tady to podle mě je teda tohle. Maximálky to nežere, ty integry. A tady to není integr. Dál. To byla ta 4, editovat tu, jakou lineu editovat. We have made changes to prefab. Tak overrides. Tohle je špatně. Game object tady být nemůže a tohle je prohozený. Tak další, to je to pořadí, takže nejdřív jsou variably. Pokud je moc pomalu, zrychli, pokud je moc rychle, zpomal. Tady to.
Submit. No, vidíte, že to jde. Next, teda bonus features, share your work. Nemám zapotřebí. Nemám žádnou práci. Tak bonus teda asi projedu taky v tom Unity 2. Ať to mám z krku. Jo, tady jich je, dobrý. Charlie. Co dělá? Rozhodli to okolo. Aha. Metku. Chodil teď. Ty já ti plesknu, Charlie. Metku malej. Vychcanej, vole. Já jsem si vůbec nevšiml, že schazuje telefon. Zase něco prostě se snaží. Čárečku, ty máš vole, zase tu sviňáckou náladu, vole. Co je tohle? Čo vytváráš? Já se spíš učím, teda, abych řekl pravdu. Projíždím Unity tutoriál a učím se z nich, jak se vlastně takhle dělají hry. Jo, co jim to nějak seká, koukám. Akorát tady ta pasáž pro mě asi úplně... No jasný, tohle už používá mechaniky, které jsme zkusili. Aggressive animals. Have animals that also spawn from the left and right side of the screen. If one of them hits you, game over. Should be locked to the console. This will make the game much more exciting and requires the player to stay on their toes. Especially if vertical movement is also implemented. Jasný. Takže pokud do něj nakosí zvíře zleva nebo zprava, tak... A? Možná když do něj nakosí jakýkoliv zvíře. To je celkem náročné. No, oni mají docela pěkný tutoriály, upřímně. A náročnější by bylo, kdyby jsme to dělali v Unreal Engineu, podle mě. Game User Interface. Jaký? Jako když... No dobrý, to je konzole. Ale já nevím teď, co myslí tím interfacem, upřímně. Počkat, oni to tam mají popsaný. The player, jo. Score 1. Jo, tady je score napsaný. Lives, ok. 1. Game over, lives, jasně. Takže interface prostě jenom staty a aby ten hráč mohl prohrát nebo hrát expert. Animal Hunger Bar, to je hezký. To je dost zajímavý, upřímně. Nestihnul. To jo, dobrý. Akorát škoda, že tady asi neukáže úplně co se jak udělalo, no. Tady jsou jenom walkthrough, ale neukáže to asi. Ukáž. Udělali fér jako na to. Jako jo, no. Asi se jim to nechtělo namlouvat. Vertical player movement, to by asi nebylo tak těžký, upřímně. Aggressive animals. Nevím, co tím myslí, asi prostě když do něj nakosí, takže tam jsou ty hitboxy. To nebude nic těžší, už jsme to zkoušeli. Game User Interface. Tak tam budou nějaký variables asi na začátku, možná bych na to vytvořil nějaký jiný script, nějaký novej.
který by počítal a vždycky, když by tady detect collisions by něco vyhodil a destroy out of bounds, tak by se něco stalo. To asi taky nebylo těžký. Animal Hunger Bar, na to už nemám úplně. UI slider object in world space render mode as a prefab for each animal. To bylo. No tak to by asi potřeboval API, koukám. Dokumentace. Share your work. Nemám žádný work, jsem lama. Nemám. Nechci submitnout. Return to submission form. Jo, tak já to prostě skipnu asi. Jste to psali. Já bych měl mít možnost jít na další. Já už mám tu dvojku. Ježišmarja, jak mám jít zpátky? A? Ne. Tak musím jít do my learningu. Vidím, že se ti do toho chce, ale je to vtipný, ale jakmile jednou začneš, tak už ti to učení tolik nevadí. Teda záleží, jak se na to díváš, no. Já jsem třeba začínal na skriptu. Tam jsem v podstatě to bylo dost jednoduchý a chtěl jsem se to naučit. Protože to pak můžeš docela jednoduše programovat v Minecraftu, věci, cokoliv. A pak, když už to člověk naučí učit, tak to pak už to jde samo. Hele, do prčic. Completed. Ono si to ze mě dělá... srandu. Co pa? Emča? Tyhle, jo. Ta kočka je normálně blázen. Já teď nevím. Jo, nevím. Tady to je ono, Unit 3, já jsem teď byl v Unit 2, tu jsem dodělal. Tyhle, tohle mě štve. Introduction lesson. Okay. Make the world with spy. To je takový Minecraft, koukám. Co všechno v tomhle je teda? Jump force. OK, takže asi budeme skákat přes nějaký obstykly. No ne, hele, beru to tak. Když jsem začínal na Minecraftu a začínali jsme se serverem, řekněme, tak jsem musel dělat eventy a podobně, všechny tyhle ty věcičky přes command bloky. Nebylo to moc flexibilní, nebo myslím si to, ale s command blokama se samozřejmě dá dělat spousta věcí, ale není to tak optimalizovaný, když bych to řekl. Tak jsem přešel na skript, to chvíli trvalo teda, ale tam se člověk hlavně pochopí ten systém, že jo? Systém programování a pak to přecházení dál už je jednoduchý. A skript taky nebyl úplně jako úžasně flexibilní a takovýhle, prostě některé věci to nezvládne. Některý jo, ne, některý většinou jo v Minecraftu, ale některý ne. Takže přijdeš zase dál, teď jsem třeba byl na Javě, ale ne, že bych ji uměl vyloženě, ale umím si, řekněme, poradit. No a teď jen tak ze zvědavosti koukám na tohle, no. To není tak, že bych jako chtěl dělat nový Counter-Strike, i když by mě to možná zajímalo, jestli bych to zvládnul. Ale člověk by se měl učit furt. A jakmile přestaneš, tak je těžký se učit zase něco dalšího, novýho. Make the world. Okay. Don't just stand there. Aha, takže se asi bude posouvat nějaký screen a když prostě zůstaneš tady, tak skončil.
Particles and sound effects, takže tam bude asi nějaká krev nebo něco takového. Challenge, kurňa. Balloons, bombs and booleans. Okay. Player control. To jsme tuším quiz. Toto. Gameplay mechaniky, user interface. Jo, na to jsem úplně zvědavý jak svině. Já se jdu podívat na ten user interface. Mě strašně zajímá, co v té kapitole bude. Kliky mouse, takže budeme klikat na letící objekty očividně. Game over. Oh, nice. What's the difficulty? Food. Like a food. Vůbec netuším, co by tam mělo být. Lab. Takže ten lab slouží podle mě k tomu, aby jsme si vytvořili svou vlastní hru a během toho vždycky to proložej kvízama a challengema a lesnama, ok. Next steps. Mě taky zajímá, co tady asi mají. Ale asi nějaký jako běžte se učit a sledujte jiný tutoriály a tak dále. Project optimization. Research and troubleshooting. Carrying your projects. ACS survival guide. Okay. No ještě mě toho čeká dost. No, řekněme, že jsem v půlce. Před půlkou. Ale nechci to zase uspěchávat. Takže si dám pauzičku. Mám jsem jestli pauzu od programu, když jsem to otvoril, tak jsem úplně, aha, tak to asi ne. Jo, musíš na to fakt mít náladu, no. Nesmíš to vnímat jako, že se musíš učit a že musíš, ale ty chceš, no. Ale je to všechno v hlavě, no. Já si to asi zapnu, tyhle, tohle. Je to všechno v hlavě. Tím neříkám, že já taky nemám dny, kdy fakt jako se mi do toho nechce, ale třeba, nevím, na 5-10 minut si to musíš prostě zapnout. Nebo si dáš, taky můžeš udělat to, že si dáš den pauzu, ale je tam takový nepsaný pravidlo, že si nesmíš dát 2 dny pauzu za sebou. Že pak už ztrácíš takovej ten řád toho. Jo. A není důležitý jakože není důležitý jít programovat nebo jít něco dělat takovýhleho na 2 hodiny, na celý den a podobně, ale třeba jenom pitomých 10 minut si projíždíš ty jejich dokumentace a podobně a dáš tomu každý den, řekněme, 10 minut, což je prd nic. To zabere třetina her lolka zabere, nevím, takových 15 minut. Zabere arabky. Takže ono, ten čas je v pohodě 10 minut a tam je důležitý vypěstovat si ten návyk a případně, když se budeš cítit, tak to prodlužovat postupně, pomalu a prodlužovat. Kuse ještě Python, ale nevím. Dobrý, lidi se ho taky chválí, ale ten je korikrát apresování dusky tak ze začátku. Důležitý je se naučit ty základy, no. To je asi fakt to nejdůležitější. My jsme full AD skoro. To je celkem blbý, no. To jo, to nevadí. Ono, fakt ty základy, no. Nevím, jestli teď o jakém jazyce se mluví asi o Javě možná. Ale fakt je důležitý naučit se základy, naučit se myslet jako programátor, když to tak řeknu. Já to jenom přepíšu tady, ať mě nikdo nenadává, že tam mám game development a hraju lolko. To fail to update settings for Facebook. Že bych dostal tam banána. Snad ne, na Facebooku. No nevadí. Na Twitchi se to přepsalo. Jeden z nejpoužívanějších. To je pravda. Ale nejsem si úplně jistý, jak moc
jak moc optimalizovaný to bude. Nebo optimalizovaný. Hele, vždycky je dobrý držet se prostě na té kórové straně, jo. Ale máš jeden jazyk, od něho si odvíjí druhý jazyk, třetí jazyk, čtvrtý jazyk. A vždycky, to je jak strom, jo. Dole máš ty tlustý větve a Python, řekněme, je prostě nějaká ta střední větev, která ale vydrží míň samozřejmě. Je to takovej, jak se tomu říká, filozofie trošku, ale řekl bych, že nějaká pravda na tom bude. Takže ono, podle mě je Python samozřejmě dobrý. Používá se na výpočty, matematiky, statistiky, boti jsou tam. Počkej mě, ale. Get over here. Fuck. Myslím, že jsem asi skončil. Nebudu to flashovat defenzivně. To asi nedáš, kamaráde. To se maxuje, kvéčko. Asi to budeme muset fakt jenom odchytávat, no. Nějak. Nevím teda úplně jak. Asi to budu muset hrát, O. Jdeš in, jo, kamaráde. Já jsem to asi netrefil, co tam byl asi creep, jo. A chvilku jsem koukal na ten Python, ale jenom tak jako abych věděl, abych poznal, jak vůbec Python vypadá, případně čemu se podobá. Jo, je to takový, prostě má to jiný pravidla, no. Run. Tyhle, ona nedostala ten hit tou věží. Ach jo, tak teď jsem fakt smutnej. Já si počím tohle, děkuji. Ty vole. Jo, tak ty si hodně věříš, holka. Věří, no. Utíkej ode mě, vole. Tak co, skočí tam, vole? Skočí tam! Tak to je blbý, no. Já jsem ne... Dobrý. Fucked up. Nice. Hezky pěkně. Se divím, že ten Jarvan nešel in. Šel in. Za to! No nic. Já nevím, tyhle, oni mi asi říkají. No, já asi jdu fakt tanka, no. APčko, AD, všichni jsou tady ADčka, no. A já to APčko nechci, jak. To je slabý, jo. No, to je mi líto, no. Já se počím tady, tak nic. Nemáš, že to bylo jako základní stavební kořen. No jasně, no. Ono, bere se to jako skript. Ne skriptovací, tagovací snad jazyk. To už je takový... Tam se asi trošku naučíš jako nějaký... Že mají programovací jazyky, že mají pravidla, které se tak nějak musí dodržovat ve většině případů. Ty vole. Dobrý. Hezky pěkně. Potřebujeme clearnout ty miniony, kucí. Yasuo.
To je, vole, proč tam ta lanterna neskončila, jsem měl cooldown, co? Mňam. Já jsem čekal, že to fakt zabijem, ty vole. My jsme strašně mrtví. A slabí. Ale hlavně mrtví. Je taky doplňok pro zkrášleně a jestli má už jiné vaše funkce. Ono, funkce, každý má to svoje, no. Jako HTML je prostě základ. HTML je základ, CSS je spíš prostě na ten design a podobně. JavaScript, tak ten je zase sice frontend, ale tam už to prostě začíná reagovat na tebe, na klikání a podobně. Ty vole, kam to zmizelo? Jo, ty potvoro jedna! Ham! Nezabíjej to. No jo, ale teď už jo, to je blbý, ty vole. To je Katarina plus Zilín, ty vole. Za první to skáče, za druhý to má 2 životy, má to Jarvana Engage, má to Kaina, který to může odchytávat. Co tam ještě mají dobrýho? No, kajtovací, vole, nějaká hovadina, ale ten umře hned, že jo, na Yasua nebo na mě, asi. Whatever. No, už utíkáte, co, vole? A ty potvoro jedna. Hezky. Hezky pěkně. To nevadí, nechte mu malý HPčka, ten s tím... Kdyby se to dělal, tyjo. Proč mě splashoval pro Jarvana, oni nemají snad ani healera nějakýho, žádnýho, ne? To nemá cenu. Tyva, já to nesnáším. Tyva, to kolečko do toho nacpalit takovou řadu věcí, že já už nemám jak to tam házet. No. To maluje CSS, Java... Kam se cpeš? Metku. JavaScript, potom ten backend, PHPčko, nebo se používá snad Rust, nebo něco, jo, teď nevím, co se používá na backend. To je blbý, no, tohleto. Ty vole, máte takový štěstí. Já jsem to teda pohnojil teď taky, ale... Kurník. Ne, já vím, co chceš, vole. Já chci asisty zase, děkuju. Ty vole, dobře načasovaný Ečko vodní. Já asi jdu fakt toho tanka, no, bohužel. Profesor říká jasně. Seš tu, hej, jako to vůbec neskoušej. Celkově mám dost malé zkušenosti s celým tím web developmentem, jenom takový ty extrémní základy, ale něco extrémně basic bych asi zvládnul, no. Kdyby se mě zeptali práci. Třeba tady farmím normálně. Zajímavý. Strašně se mi líbí. Ty vole. Strašně se mi líbí, jak šli víc friendly pro... Easy, vole.
Ty vole. To jsem mohl mysnout? Zapne normálně, ne? Dívej, vole. To chytají jak Pokémony. To tady last hituju, vole, všechno. Ale měli bychom jít do pytle. No nic. Se fanfárově. Jo, ten Varmok by šel, ty vole, tady. Bych bral. No! A omluvil se. Good guy. Ron! Mňam! Nepůjdu tam, vole. Nejdu tam. No, ty vole, ta to chytá, vole. Já taky. Hej. Tak pojď. Ta to chytá, vole. Ham. What? Ty vole, ty to chytaj, vole, jak Pokémony, vole. Co to je za cooldown? Já mám 3 sekundy cooldown na to kvečku. Co to kurva je? Ty vole. To je nesmysl, ty vole, to je strašný nesmysl. Jo, hovno, mě se to fakt povedlo prediktnout, ty vole. Au, a do prdele. A zkusil jsem to. Ty vole. A budu potřebovat fakt ten Varmok, ty vole. Ty vole. Ta dostala takovýho rekta. Jsme byli strašně low HP, takže bych řekl, že stejně bychom to prohráli, kdyby jsme ji zabili dřív. Ten bych asi už neměl. Ty vole. My to prohráváme docela, no. Jako bylo by to, je to close takový, ale ty. To jsme jako celkem posrali, hoši. Nechci vám nic jako na to. Dobré. Deadman good. No ježiš, to jsem mohl prohodit, to je úplně mental breakdown, tyhle mám. Nebo ne, to asi říká. Brain freeze. Tam. Můj. Jsem asi tuhej, vole. Tak to jsme prohráli, no. Já jsem potřeboval fakt ten, jako nutně jsem potřeboval ten Varmok a bohužel... Co, spawnou se ty minioni? Spawnou. To asi... Jakoby stíhá, no, ale nemá rage, vole.
Oh, děkuji. Nebo my to za chvilku stejně prohrajeme, takže... Tak to je na pitel. No. Ty vole. Ten mi tam málem poklikal, ty vole. Well, všichni tam pochcípali a pak vole je jednoduchý koukat a říkat teď smysl to jedno kvéčko z 200, vole, kvéček. O můj bože, to snad ne. Ach jo, ale ten si celkem se snažil, no. Nebudu tam jít do toho psát, ty vole. Oni tam chcípali jak... Ježišmarja. Si aspoň dám něco k jídlu pořádně. Ale kurňa, ten varmut se potřeboval. Máš tam na stole? Ještě ne. Ty jsi to dneska kupovala? Ne. Je. Bude trapka někdy. A kruci. Až za hodinu, ne? Já nevím, jako já to...
Na hodiny?
Jsou tam nějaký pěkný? Špatný hodnocení? To je hodně APček, jo. A žádný tanky skoro. Jasně, vemte si jo. Tanka za tanka je vždycky fajn. Beru. Já to vyloženě nevyhledávám. No jako, chutná mi to a takovýhle, ale ne, že bych si jako říkal, kde je ten citron? Tak klidně si vem. A zase citron je zdravý. A bylo to dobrý. Kde vůbec bylo to kuřecí, jsem nikdy neviděl? Na základu. Od maminky. Může mě to portnout? No mě to nechce portnout, dobrý. Já se bojím, já tam nechci. Bojím. Chytni ji. Co vůbec tady je všechno? Tyhle ty dva, tak to tam bude trepka. 95%, že tam bude trepka. Jo, kamaráde, dal jsem ti shield, víc dělat nemůžu. Nebudu utíkat. Cože? Jsem to hodně chtěl. Jsem to hodně cítil. Kde je myš? Jasně. ten stan je přece zanedbatelný. No, jenže my tam chodíme jeden po jednom, vole. Co to dělá ten člověk? Ale oni prostě ty tejpci čekají, než ten dotyčný umře a až potom tam jdou, ty vole. Jako ne, že by mě to překvapovalo, jo, ale... Víš, že jo, vole. Predictable. To mě to hitlo? Au.
Takhle, od čeho dostávám ten damage furt? No, pojďte. Potřeboval tu ultinu. A kurník. Pěkný damage. Jakoby pingoval jsem to, vole. Ale ten follow mohl být mnohem lepší, no. Ale dobrý, jako... No nevadí, nebudu psát nic toxického. Těch asistů bylo dost. Pink. Sakra bylo. Tak se tady mějte. Ale dal jsem mu to, co jsem chtěl, no. Jakoby, máš tady úplně free killy, kam až jdeš? S tím Garenem, vole. Stačilo jenom vzít toho džina a jít zpátky pod věž a vyhýlovat to pasivkou, ne, prostě. Tak jo. To je těžký občas, no. Ale jo, vždycky to otevřu hold takhle a je to 3 za 1, myslím, že to je war, možná půjdu do zóny rovnou. Okay. Ty vole, kámo. Ale ty vole. Ten fight byl tak vyhraný a oni to zase tradeli zpátky prostě, ty vole. To taky nevím, vole, co jste... Oh. A jo, no. Nevím, co se stalo, máme jako potenciál, no, ale
Ale nevím, co se stalo teď upřímně. Nevím, jestli jsem v tom fightu něco udělal. A už to zase troubu, jo. Ach jo. To fakt není absolutně žádný důvod, aby jsme to takhle frovovali prostě. A stejně. No, jsem si to chtěl zkusit. Štípe, ty vole. Nemá cenu. Já jsem si chtěl jenom pouknout. Jako sorry, ale já nejsem tank, ty vole. Pěkný. Jsem třeba vůbec nečekal, že by něco takového zvládlo udělat. Au. Jakoby trvalo mu to dost dlouho, ne? Ty vole, já jsem to posral. Utíkej, utíkej. Vadí. No, já jsem to failnul taky teda. Mysnul jsem ten bol, no. Ten je asi zásadní. Když mysnu bol, tak no, byla to moje blbost, měl jsem si šetřit ten flash. To takové, co ten nesoutěl. Ty jsi mohl jenom roztočit a měl bys asi stane potřebovat. Ale dobrý, už se točí, už se točí. Krásný. Au. Dobrý. Rád, že dáme tu ultimátku, no. Kurňa. No, dobrý trade overall. Nevadí. Dobrý. Dělá, ty vole. Čekej. Ale stejně asi zebneš. Jsme měli jít dávno už pryč. Actually můžeš jít klidně dovnitř, jo. Jsi už tanku, víš co, ale už tady budeš přežívat, ale. Mrsk! Plesk, vole.
posral teď. Nemám tam co dělat, kucí. Nemám tam co dělat. Obo, ode mě špatný, tak jo. Já jsem takový support, no, který to furt otvírá, no. A nikdo jiný tady na otvíračky asi úplně není, no. Takže by tam nalítnul Garen a chvíli tankoval. No, dělám to, co musím dělat, no. Ty vole, to prostě není normální. Od to musím takhle udělat, no. Ty vole. Tady ten snowball. Ten snowball má... Aha. Pytle, jsem jí nedal ten shield, ty vole. Pojď sem. Ty vole, to je zase rychlá kravina. Ti dám, ty vole, že si tam ze mě budeš dělat srandu. Já jsem teď vejsnul tam vole. Jakoby to bylo trošku jolo, no. Tak jo, ty vole. Ty vole, ono ještě zabije, ne? Lol, no fakt ještě zabil, vole. Mám zase 4 litry, no je. Ta mana vůbec nedochází, to vůbec není mana hungry. Za celou dobu mi nic nedošlo, tyjo, ještě. Au. Tak kromě HPček, ty mi dochází až moc rychle. Oh yeah. Baited.
Docela hezky se mi to tam hledá, ty vole, ty díry. Ani není zase tak jako špatná, ale je to strašně, actually je to strašně jednoduchá postava, no. Ale do mých hodorů bych si typnul aspoň 2, ne? Ty fighty otvíral furt já, ty jo. Garen byl docela dobrý, aktivní. Tyjo, jsem dal sko. Kolik? Jo, good. Ani jeden, jo, asist, ty vole, tak to jsem fakt smutný, jo. No dobré. Ty jsi tam našla pěknýho. Nic novýho? Nic zajímavého? Praha, co to bylo, 7? Squash point. Wellness. Privátní Whirlpool. Ceník. Tak o kolik to zvedli? A to se má v tom člověk jako vyznat, jo? 2 osoby, 50 minut, 690 korun. Au. Já ta elektřina, no. Sleva za navazující turnus, 90 korun. To je smutnější je, že vypadá to, že ono moc lidí si to tam nerezervuje. Všechno, skupinová cvičení je tady 3 prdele. Stolní tenis, tady taky nějaký. Pak je to už asi všechno, ne? Nebo je to kredit tady to, nebo já nevím, tady, tyvo, aby se v tom někdo vyznal, v tady tom bordelu. Nebo možná přes zimu, že to mají takhle dražší. Nevím. Rozvrh. Dobrý, rezervace. Neumím číst. Aha, no. Za celý týden to zarezervovalo jenom 4 lidi, nebo jako 4 termíny za celý týden. To je... Nebo na celý týden, nevím. Jo, zase jako jo, je možný, že jim tam chodí třeba po cvičení, jenom se zeptá, jestli tam je volno, je tam volno, tak tam jdou třeba, no, možná. Že já jsem fakt nedostal žádný hodnost za tu hru, já jsem teda pěkně smutný. No nic. Pořiďte si kredit a ušetřete. Více info zde. Když tam pošleš 5000, tak máš ušetřenou částku 500 korun. Nemám páru. Platnost kreditu 12 měsíců. Já jsem si myslel, že to takhle udělali. No takhle donutí, aby to lidi chodili častěji, no. Trošku častěji.
Co mám dělat?
Hmm. No, tak oni moc taky nemají APčka. No. Ty vole, tam kenč, no, ty vole. Na topu. Bude trošku problém, no. Kde pak to je? Aha, jo. Nazdílela to tvoje maminka. A je. Takže to bude určitě něco. To Summoner's Rift. 30 seconds until minions spawn. Minions have spawned.
been slain. Co jsem to zase dostal? Ty vole, takhle fakt damage nedostanu, ty vole, když mi tady bude furt chcípat. Ty vole. Jo. Killing spree. Ty vole. Tak. Hej, ale neklikne na něj, ty vole, prostě. Jediný, you had one job, ty vole, kliknout pravým Ally has been slain. Ty vole. No jasně, hoď tam tu trepku, vole. No, i když teď asi jo, no. Ale nechcem to pušovat. No, tak to pušnu. Gratuluju. Takže vole, jsme zase na středu. Zase dostaneme rekta, vole. Shut down. Dáš mu? No, děkuji. Ty vole! To fakt není... Ty vole, fakt každý hook, ty vole. Každý hook chytne, vole, jak posraný Ash z Pokémonů, ty vole. Já fakt nevím, co mám dělat. Tyže, co to bylo zvuk, vole, to je nějaký skin asi, jo. An ally has been slain. No, ježiš, ty jsi taky strašně nenápadnej, vole. Já už fakt nemůžu.
každý hook, co ten trash hodí po někom, vole, konkrétně po žinovi, tak vždycky to trefí, ty vole. Já ten damage fakt mít nebudu za celou tu dobu. No, dobrý. An ally has been slain. Asi jsem to mohl zabít, ale... Očividně fakt prohráváme úplně všude. Tyjo, ten čin je fakt něco neskutečného a ten Z vole 0,5, co si děláš prdel. Ach jo. An ally has been slain. An ally has been slain. To je fakt v hajzlu tohle. Jo, Fiddle je hacká. Akorát by tady jsem mohl přijít častěji, aby ten džin nebyl 0,6 v 11. minutě. A ten džin mu nepomohl? Okay. Jakoby mohli jsme vzít aspoň ten jeden plát, ty vole, kdybys nebyl vocas. To je fakt vajzlu tohle. A zase ty kokos. Já nevím, to je asi prodaný, ty vole, prostě. To je fakt, vole, jenom koupený, ty jo. To je někdo, kdo dostal zaplaceno, aby sral hru, ty vole. To není ani reálný, fakt. Enemy killing spree. Já jsem toxik, já to vím. Teď se klidně přiznám a budu toxický, protože to je úplně enormní tohle. Turret plating will Ten typek má ale 48 creepů ve 13. minutě. 7 smrtí, ty vole. enemy rampage. Enemy killing spree. On si říkal, ty vole, že to bude... Ty kokos. Ten Yasuo nám pušuje bázi, ty vole. Your turret has been destroyed. A Heka úplně v klidu mohl použít teleport? Okay.
No, nevím, bo já prostě budu muset jít full damage. 0,7, ty vole. Oni jsou náhodou spolu. 3, vole. Ježiš, oni jsou 2 a 2, ty vole. Jo, tak to už to chápu, proč hovno. Já na to nemám, ty vole. 15. minuta, vole, oba dva primeditory. To je shit, tohle, ty vole. Ty vole, to byl takovej humus. Co to sakra bylo? Jediný, kdo se snažil byl tady, vole. Ale to je... Ne, že mě sere, že prohrávám, mě sere, jak ty lidi nemají absolutně páru, že se mají poučit z něčeho. Oni dělají furt a furt jedno a to samý. A strašně se divějí potom, vole. Ty vole.
To řekl šačku. No, to co? Musím zapomenout. Asi dám sem. To zase musím mít občanku na to, takový, ne? No, jestli to Když unavený čeká kočička. Jaká kytara? Kytara? Mám tady ještě tu kytaru? Je tam, jo?
700. No, není to tak strašný, jo. 10 milionů surovin nějaký. 700 partů. Modrý. Máš to asi to všechno. Kolik máš? Nemám 4 To je navíc. A jako, je pravda, že já jsem si tu 3 milionovou armádu blbě rozdělil, no. Já vím jenom, že tam. Já jsem si je blbě... Jak zmizela. Dala lepu. No, myslíš, když na nás zautočil ten endiák, ne? No. Já měl taky 3. A skoro... Teď nevím, no, teď nevím. 3, no. 3. Aj. Já ti nevím, pročku. Já, hele, čáličku, nožička, čuchni, čuchni. Jo. Ty bys si chtěl spinkat, jo. A mám tě nechat spinkat? Protože ty zase nenecháš spinkat nás, vole. Nebo nějaký throwdown. 6 hodin. Takže od zítřka je throwdown. A kruci. No, to vypadá všechno už. Proč to děláš? Já si na ten throwdown asi šetřím vždycky jenom to, jenom speed upy. 1000 1minutových na tréninku, 605 minutových, 14 hodinových. Ty vole. 61 jednohodinových na cokoliv. Aha, dobře. Potom jsou tady ještě healing, speed upy, 1005 minutové, 49 hodinové. Ne, to je construction. Moje chyba, to je construction. 1005 minutových a 49 hodinové. Na co jde ještě speed up? Na healy. A na to se teď nemůžu podívat. Nebo můžu. Ty vole, 2005 minutovek na healy. Jo, takže já jsem připravený, tak nějak bych řekl. Já bych ti něco poslal. Nemám.
Welcome to the Howling Abyss. I'll just look around for threats. Fifth time's the charm. Jako není to tolik mana hungry, když to nespamnuju vyloženě. Jo, já jsem mu fakt za celou dobu nic nedal, jo. Teď jsem mu už něco dal. Je. Jak to je? Kvečko. Jo. Co se má asi? Kvečko se to. Okay. Tyva, já to netrefil. Netrefil jsem to přesně na střed. Mrsk. Ne, neměl jsem ten cooldown na to kvečko. Nevadí. Dělá ten Draven? Se mohl vzít heal a ještě to přežít? Případně si dát ten kill a pak umřít. Hehe. Jsem měl možná. A ne, jak se bejtí spely, vole. Au. Já nevím, healuje mě něco? Zapínat na tohleto ulti, no. Já pak otevřu přesto nějaký fight pořádnej. Přes tu ulti. Aj. Už dostali ulti, nebo nemá cenu. Au. Tak jenom jedno. No. Nasral ten tapek, ježišmarja, no poser se, že jsem ho vole to. Ježišmarja. Že jsem ho probudil. Ne, probudil, ale stejně na začátku ta zelin ulti dělá prd. Mrsk. Dělá ten úces?
Ale může mě to přestat na mě útočit. Vole. Pryč? No. To je stupidní, vole, oni mají teď načtený všechno. Cože? Co to sakra bylo? To je za damage, ty vole, mám 9. level a jeden item, ty jo. Nice. Oh, Mr. Reed, you always Ups. Ups. A tak fokusnuli mě, takže... Já stejně nejsem taková velká ryba. Ta velká ryba je tady. No, byl Draven. Asi las, no. Už má skoro hotový druhý item. Akorát ty cooldowny jsou takový. Jo, pěkný damage. Oni mají taky teda pěkný damage. Au. Ale jo. Hala. Na to nemá ta Leandry. Na to není stavěná, aby to rozsekalo celý sama. Tak kde jsem vzal 2 kily, ty vole. Nothing cries louder than loneliness. An ally has been slain. Průnik. Oh. Vole, to dává. Ty vole, a furt? To je hodně silný. Ještě k tomu, když to můžu házet přes celou mapu. No, když to tady nenarazí zrovna do zdi.
Jakoby já si myslím, že za chvilku upoukuju k smrti, jestli něco neudělají. A už to začíná. Tohle. Oh. Good job. Good job. Co to? Is this my nightmare? Or yours? The beauty of the world beckons desires to be real. Yep. Dalo se čekat. Oh. Aj kurva. Aj karamba, aj karamba. Ty vole. Ty počím tohleto? Mrsk. Au. Ty vole, teď jsme dostali rektal. Já bych měl jít víc své do toho damage over time, no. No. Ježiš. Not good. No. Let's go. Ach jo. To má furt, to je ten cooldown se vůbec ne... Aha. Nezmenšuje. Ty vole. Kuda. Oj. Bacha, bacha, bacha. Dobrý. To je jeden za jednoho. A to jsem pak upnul trošku. Tohle pak upnul někdo jiný, koukám. Ty vole. Ne, ty vole, kámo, musíš to vole chytat jak... To je fakt... Kokos. Já jsem mohl použít zóny, ale ty vole. Tohle zrovna od amu máš je prostě. No, dobrý, oni to vprovují jak stejně. Co to je? Jízdenk? Mrzkne, ty vole. Nemám štěstí na to. A stejně jako dává to docela šlupky, no.
Mrsk. Oh. No, kámo. Mě tam nenecháš vole ani dojít. Ale myslím, že tohle byl docela dobrý kolo. Ale jo, jdem na to. Uí. Good. Ten poslední byl dobrý. No, jsem měl štěstí. Se už to vypnu. Tady nikdo asi není.